Zdravím vás, přátelé, vítám vás u 25. dílu druhé řady Recek vašich pecek, pořadu, kam posíláte muziku i mě, já ji posléze hodnotím a dneska tady mám opravdu velmi vzácného hosta, je jím Pavel Marcel. Ahoj, Pavle. Ahoj. No píče. Pavla určitě znáte jako muzikanta, kytaristu, producenta, který je známý ze spousty projektů jako Framus 5, To už snad ani není projekt, že no. Po těch 50 letech. Je to už docela zajetá kapela, jo? A Skinny Molly, že jo? A co ještě? Holeček Marcel, to je vlastně takový projekt, akustický, i když jste říkali, že jste měli elektrickou desku. Máme elektrickou verzi, jo. Prostě Pavel, ukecaný člověk, takže myslím si, že s ním bude docela zábava a bude s ním ten rozhovor, si myslím, docela dlouhej. Ano. Tak jdem na to. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak jo, já bych začal takovou tou obligátní otázkou. Jak ses dostal muzice? Co tě k tomu přivedlo, když jsi začal poprvé cítit, že tohle je ta správná cesta? Takhle, přivedl mě k tomu můj strejda. Respektive ještě před ním táta, který úplně prvně táta. Který neustále cvičil doma na piano, protože měl lidovou konzervatoř a furt tam cvičil kartinky, to si pamatuju. Jasně, takže ty to máš v rodině. Já to mám v rodině, jo, i když on se tím neživil a neživí, a prostě, ale furt do dneška hraje klasický piano. Jasně. Já jsem furt prostě jako malej poslouchal kartinky, který mu furt drtil dokola, protože to prostě jak necvičíš týden, taky neumíš. Jasně. Jo, takže prostě, takže o to furt jel. Takže to se mi líbilo, takže jsem na to piano začal hrabat taky. Mm-hmm. Že, a potom jsem měl takovýho hlídacího strejdu, který dělal houslistu v České filharmonii. Takže Aha. Mě dost často hlídal na svých zkouškách. S filharmonií, kde jsem musel mlčet a koukat. To mě naučilo prostě jako přesně takový ten reflex, že prostě červený světýlko a je ticho. Mm-hmm. Protože tam by mě okamžitě vyhodili i s ním, ale že mě tam přivedl, jo. Takže prostě já jsem prostě seděl v sále v Dvořákovce, filharmonie zkoušela nebo točila dokonce. Mm-hmm. Bylo červený světýlko a to jsem měl naučený, když bude červený světýlko, budeš ticho. Já jsem seděl a koukal jsem, jak hrajou. Jo, a vlastně si říkal, tyjo, tohle by mě asi taky bavilo, tam to nějak jako celý vzniklo. Takže to byla taková pravěká průprava pro studiovou práci vlastně. Červený jo, světlo, červený ty jsi na ně zvyklý, ale vlastně to s tebou nic nedělá. Ne, nic, ticho, prostě v tu chvíli. No počkej, ticho, musíš hrát, ne? No hrát jenom, ale hrát nemluvit a hrát. To je super, takže ty jsi začal vlastně jako na piano, nebo... Já jsem začal na piano. Umíš na piano hrát? Docela jo, ale jako samozřejmě občas mě někdo přecení a jeden z těch, co mě hodně přecenili, jako byl třeba Michal Prokop, jo, který mi jednou volal, prostě když měl nějakou jobovku, že prostě nebyl kolář, jo. Mm-hmm. Tak jako jestli bych prostě s nima nedal Framus na piano, to bylo dávno předtím, než jako jsem měl vlastně s nima začal hrát na kytaru, jo. On mě znal jako kytaristu, jo, ale právě si všim ve studiu, že prostě jako hraju na piano. Přišel, jestli bych to s nima jako nefouk na piano. A ty brďo, já si myslím, že mě trošku přeceňuješ, protože já sice ve studiu leccos uhraju, jo, jsem říkal, ale já vůbec nemám najetý takový to likaření, takový ty postupy, jo, no, co mám na kytaru, že prostě, jo, jako ty dominantní jádra, prostě ty takový ty standardní postupy, když nevím, jo, tak prostě oběhaný všechny ty prstoklady, to na piano nemám, jako to si vždycky musím osvěžit, jo, a pak to teda zahraju, jo, ale jako se říkal, jako jestli teda jako to musím zachránit a prostě když jsem jedinej, tak musím, tak to udělám, jo, se říkal, ale jestli máš někoho jako šikovnějšího, tak jako já si toho vážím, ale jako rád se toho vzdám, jo. Naštěstí k tomu pak nikdy nedošlo, protože pro mě takováhle hostovačka znamená 14 dní prostě cvičení, jo. To chápu. Jo, a jako nepovažuji se za úplně jako nějakýho monstrozního pianistu a spíš radši hraju Hammondy teda, jako. Spíš radši držím kila na Hammondy, třeba sobě si hraju sám. Jako, no, sobě si klávesáka nevolá. To máme společný, ale no, že bych se s tím odvážil. Přesně, ale jako, že bych hrál jako Andy z Framusu, to teda ne. Jako, jasně. Jako. No ale ty jsi především známý jako kytarista, no, že jo? Jasně. Nebo ses proslavil jako kytarista, takže kdy tě vlastně ta kytara začala zajímat? Tak... Tak 11. 11. 11 jsem chodil na piano normálně, to jsem chodil do hudebky. Takže začal si vnímat nějaký rock and roll nebo něco takového. Jo, kysáky, že? Kysáky, no jasně. Jasně, viděl jsem kysáky, prostě já jsem si vzal tátou Španělu a normálně jsem tam nějaký Detroit, tak Siri, že jo.
A dobrý bylo, že vlastně naše piano bylo o půl tónu podladěný. Takže já jsem to hrál ve správných tóninách jako piano. Jsem nevěděl, že je to o půl tónu. Akorát mi bylo divný, že zní jinak než to hudebce. Jo. Mm-hmm. A trošku mě to zmátlo hned na začátku. Jako, jo. Mm-hmm. Ale pak jsem najednou prostě mi šli hrát ty Kysáci a všechno, který jsou o půl tónu. Takže jsem si ladil kytaru o půl tónu podle toho piana. Jo. Takže mi najednou šli všechny ty Kysáci, mi šli zahrát. Takže rocker už odmala vlastně. No a teď jsem si to našel. No a právě táto říkal, tohle já neumím, jak jsi na to přišel, pa, no nevím, poslouchám prostě to a tak jsem se tomu začal jako věnovat víc. Mm-hmm. No pak, jo, ale ještě to furt nebylo tak, že bych jako plánoval nějakou seriózní muzikantskou kariéru, spíš mě to zajímalo, jo, a pak přišlo na to a furt jako to piano, ta kytara to je taková, takový jeho manýr, jo, a furt to piano, no a pak když vlastně se řešilo, že jako bych mohl třeba jít i na konzervatoře, jako, tak jsem se šprajc, že vlastně už to piano ne, že už mě to leze na nervy, že už vlastně nechci cvičit a že ne, že nebudu dělat muziku, že půjdu prostě na Gimple, ten dodělám a pak půjdu na vysokou dopravní do Žiliny a budu dělat pilota. Aha. Takhle jsem to vymyslel. Hmm. No, ve druháku na Gimplu jsem si udělal kapelu Hroší farma, o pilotovi si s ním vesele dál až do dneška. Tak třeba na starý kolena, i když vlastně na pilota musíš mít určitě nějaký... Hele, člověk, na starý kolena to jde, když nejseš náročný, když nejseš náročný a prostě máš na to čas, což já nemám. Tak jako není tak těžký si udělat jako pilota. Tak se tady třeba sjedeme ještě zase za pár let a budeme se bavit o tvý dráze pilota, ty profesionální. Dokonce tady z Roudnice mám kamaráda Tomáše Verzicha, který opravdu lítá. Seznámili jsme se na to, že on chtěl ode mě něco naučit na kytaru a já jsem zjistil, že on je pilot travel service. Jo, takže bartrujete, jo? No, no hele, vrátíme se zase k tomu, co bylo, protože to, co bude, to možná ještě bude probírat někdy jindy, ale takže ty jsi začal hrát v 11 na kytaru, začal jsi zkoumat kytaru a přicházet na to, co na ní jde dělat. A kdy jsi dostal do své první kapely, kde jsi hrál na kytaru? No. Nebo byl třeba hrál jsi v první kapele na kytaru nebo na piano? Hrál na kytaru v Hroší farmě, to jsem vymyslel já, kapelu Hroší farma. Původně to mělo být Morlor, ale tenkrát se všechny kapely jmenovaly na Or. Or, no. Hrobor, Rakvor, že jo, prostě všechno, Morlor. Yeah. Jo, tak kluci říkali, že je to prostě, že je to jako debilní, jo, tak... A Hroší farma byla debilní. Hroší farma byla pořádně debilní. No a tak jsme udělali Hroší farmu, jako to mělo trvání asi tak jako 2 roky na Gimplu. Že to jo, bylo samozřejmě žánrově? Právě, že hrozná míchanice, protože jeden chtěl hrát punk, druhý hardcore a třetí metal, to jsem byl já, že jo. Jasně, tak to jsou ty klasický první kapele, no. Každý chtěl hrát něco jiného, takže bordel, regulární bordel a z Gimplu. Hmm. A bylo to v Hořovicích a jako zřizovatele jsme měli, tenkrát se ještě hrál na zřizovatele, byť to už nebyl, ještě nebyl komunismus, protože v prváku našem to padlo, ale zřizovatele stále byli, s tím, že už nebyli povinný, ale prostě ten chlápek z toho kulturáku byl zvyklý zřizovat kapely. Jasně. Jo. Výborný prostě týpek, Kuška se jmenoval. A byl prostě jenom v kulturáku v Hořovicích. A my jsme tam na drzovku přišli, že máme kapelu a budeme slavný a bude to skvělý a že potřebujeme, aby nás prostě jako nám pomohl ten kulturák prostě zkušebná a tak. A ono je zadarmo všechno, prostě tady máte zkušebnu a tady máte zesilovače a tady je Vermona nějaká a hrajte. A fakt jsme tam chodili a hráli jsme a bylo to skvělý. A dokonce nám psal v omluvenky, že máme vystoupení v Plzni pod lampou. S kapelou Bradavice třeba. Takže to byl takový váš manažer, takový protomanažer. No to byl protomanažer, no, ale jako dobré, jako... Mně to prostě, mě se to hrozně líbilo, že najednou máme manažera, tyho jsme dostávali normálně omluvenky do školy, dokonce mám ještě schovaný některý. Já si pamatuju zřizovatele ještě z té doby před revolucí, protože my jsme taky jako museli mít, ale nás hnedka po prvním koncertu zakázali, takže jsme si to moc neužili. No, no. Za co to bylo? No za všechno, já jsem měl roztrhaný džíny, z toho mi lezly nějaký trenky, že jo, tam za mnou nějaká soudružka z kulturního odboru si to hnedka psala, že jo. Hraju odrbaný. Odrbaný, hlasitá muzika, metal, že jo, to vlastně pro socialistickou mládež není vůbec hodný, že jo. Tak to jsem hnedka druhý den jsme šli, ty vole, a no. No nás už nezatrhli a my jsme se rozpadli samospádem a hlavně v tom samém kulturáku zkoušela kapela z Berouna a Hořovic Persecution of Lunch. Persecution of Lunch. Hele, vy tam máte nějakou úchylku na divný názvy. No, tam byly jenom debilní názvy.
A ještě jsme se kamarádili s Plzeňákama a ty měli zase Bradavici a Požár Mlýna, že? Požár Mlýna si pamatuju, a to byla skvělá kapela. To byla skvělá kapela, no. My jsme s nima hráli jako Hroší farma párkrát. Hroší farma a Požár Mlýna. No, a Znouzecnost, že jo. To jsme se takhle skamarádili, ještě přes toho právě Kušku. A ještě jsme měli takovýho vlastně manažera Láďu, který právě znal Požár Mlýna a Znouzecnost a ten byl z Plzně. Takže ten nás stáhl pod lampu. A ještě jsme někde hráli, jo, v tom, v Šeříkovce. Šeříkovce, jasně. Jo, a prostě takhle, pak se to... No a tam mě, jak jsme zkoušeli s tím Persekušnem, jo, tak tam byl zpěvák, Foukal Petr, a ten mě seznámil s Mírou Valentou z Master Zabru. Jasně, no. A že Master Zamr se rozpad a že vzniká nová kapela a bude se jmenovat Kaviár Kavalír podle toho pornofilmu, kde po sobě serou. Německýho. A že budeme zpívat německy, budeme hrát v latexu a bude to strašný od vás a že hraju dobře na kytaru, že bych to mohl dělat. No tak si to vzal. Tak jsem to samozřejmě vzal, no, protože Master Zamr, že jo, jako sice to nebylo to, co jsem chtěl dělat, ale Master Zamr byl kult, protože měli za sebou rituál, že jo, prostě všichni metalisti na Gimplu to uznávali a najednou jsem byl mezi těma klukama, že jo. Jasně. S Tomášem Kohoutem, že jo. To byl vlastně jeho celý projekt, to bylo jeho dítě. Takže to byl hnedka tvůj vlastně první projekt po takovým tom jako osahávání si ty, tak to je docela kariéra. A rovno ke Kohoutovi. Tak to je. No a jak to probíhalo, to mě by to docela zajímalo. Udělali jsme Dreams of Caviar demo na základě u Šikýře. Jasně. A tam se stalo několik věcí, jako na základě toho dema, jo, jsme okamžitě získali vydavatele. A Zdenda Šikýř si mě vzal do studia jako pomocníka. Takže jsem okamžitě zapadl mezi tu metalovou scénu, která u něj všechna točila. Jasně. Že jsem je všechny točil, jako kde koho, prostě to jsou desítky kapel, prostě, co jsem natočil. Jasný. Mezi těmi začínající Vohnouty. Třeba. Je možný, že jsme se tam možná i potkali. To bylo, co to bylo za rok? Cokoliv mezi 93 a nějakých 97, tak to možná, ne, 2001 jsem tam odsaď asi odešel. Tak to je možný, že 95 až 2001 jako hodně. Já jsem tam s pár kapelama byl jako producent, takže možná jsme, že 95 až 2001 jako natvrdo, předtím osahávačky a prostě různý točení u Zdendy, ale seznámili jsme se. Kaviár získal kontrakt, udělal první debutový album. Po kterém jsem vymetli ty největší festiáky, prostě všechny ty Masters of Rocky a hlavně Trutnov, že jo, kde byl normálně Václav Havel, tam seděl prostě na velký kuchuře, poslouchal Kaviár Kavalír, my tam byli v latexu a Kohout měl normálně vycévkovanýho ptáka a normálně tam stál takhle jako. A všude kolem se válili klistýry a robertky a prostě pan prezident, jako to je ale velký umění, tak on byl zvyklý na plastiky, že jo. Jasně. Tak, jako. Já myslím, že tam to zapadlo docela mezi ten Androš, jakože se tomu nikdo ani nedivil. Já myslím, že ne. Na tohle se dneska poměrně úspěšně navazuje festival Obscene Extreme. No tak šurby. No tak mimochodem, ten nás taky jako pás nějakou dobu. No vidíš, jo. Toho jsme tady nedávno měli taky jako hosta, takže ten svět je malej prostě. No. A tak to byl pro tebe takový kariérně docela důležitý milník v tvým životě. Protože jsem poznal vlastně takový ten background, takový ten... Vlastně takový ten, co to je vlastně, to je subkultura vlastně v rámci toho showbiznesu, to jako není jako mainstream teda, ale... No metal mainstream není už mnoho let, ale... Ale tenkrát možná byl. Býval, tady určitě v devadesátkách, hlavně v té první polovině býval, pak už to trošku jako z logických důvodů upadlo. Jasně, no. No tak... ty jsi pracoval u Zdeňka Šikýře na studiu, takže jsi získal ty... povědomí o tom, jak se dělá zvuk. Ty vlastně jsi začal i produkovat kapely později. No. Ale to bych ještě nepředbíhal. Tak co bylo potom? Kaviár, já jsem si vystudoval, kaviár. Během toho kaviára jsem si vystudoval hudební režii právě v Hostivaři. Jasně. To mě jako donutili rodiče, abych jako měl nějaký jako formální vzdělání, když už teda jako se tahám prostě s Kohoutem dodávkou, tak jako abych až to skončí, tak jako neměl jenom maturitu. To bylo moudrý rozhodnutí. Takže to se vyplatilo, že jsem potom jako vlastně do toho produkování spadl, že jsem si to vlastně chtěl udržet, to, co mě tam naučili, tak jsem si to chtěl udržet a naopak prostě se v tom nějak rozvíjet, takže jsem jako to produkování mě jako bavilo. No až jsem narazil samozřejmě u Šikýře na Pumpu. Jasně. A tam si nastoupil jako kytarista. Vlastně. A tam si všimli, že bych mohl hrát. Jasně.
Já jsem celou dobu drtil, jakože. Vidíš, tu pumpu jsme ještě nezmínili, ale přitom je to, aspoň podle mýho názoru, v Československu docela důležitá kapela, hard rocko. No. Vlastně, a tam zahořela tvoje láska k Jižanskému roku. No. A tam jsem se najednou řekl, proč já vlastně chci hrát metal, jako, tenkrát jako mi to přišlo, jako že jsem v tom hrozně dobrý a že prostě jako můžu se s těma klukama závodit, kdo jako má lepší arpeggia. A pak jsem zjistil, že mě to vlastně vůbec nebaví poslouchat a že to hlavně neposlouchám. Jasně. Že to sice dělám, ale vlastně vůbec to neposlouchám. Neposlouchám ty jiný kapely, a i když je produkuju, tak si vždycky poslechnu něco, jak to, jako, jak oni by chtěli, aby to znělo. Jasně. Zjistím to gro, tu formuli prostě toho, jako, o co jim jde. Mm-hmm. Tohle jakože všechno umím, ale že bych si to pustil v autě nebo se tím bavil, to ne. Jo. A že vlastně furt jsem vlastně sjížděl věci typu Skinner to prostě, nebo 38 Special. Jasně. Tohle mě bavilo, taková ta Amerikána prostě. Rozumím ti. A neměl jsem to samozřejmě s kým hrát a najednou přišla pumpa, že jo. Takže tam jsi nastoupil a jak dlouho jsi tam vlastně byl? 17 let. 17 let, no tak to je pořádný kus života muzikantskýho. To jo. V tu dobu jsi byl výhradně v pumpě, anebo jsi byl ještě v jiných projektech? Já jsem totiž, jako pumpa mě samozřejmě neuživila, že jo? Takže já jsem ještě jakože producent, jsem dělal svoji muziku, v zásadě dost jako takovou hardrockovo jižanskou, trošku jako byl tam, ale v zásadě hardrock, jo. V zásadě hardrock instrumentální. Mm-hmm. A byl pro hudební knihovnu. Aha. Tam jsem zjistil, že prostě je díra na trhu v rámci Česka. Mm-hmm. Že vlastně ta hudební knihovna tady byla jedna v té době nebo dvě. A že vlastně veškerý big beat berou vlastně z Německa. Jasně. Jo, že vlastně všechno je to od Sonotonu, prostě a že to vlastně točí Němci, v zásadě, nebo to kupují od Američanů. A všechno ten big beat, co takhle jede prostě v televizi pod něčím, jo. Že ta televize si bere z bank, to jako ona neříká kapele, nahraj nám něco, ty pod zprávy. No, jak to vezmou, tenkrát vzali CDčko a to bylo plný jako produkčního big beatu a potřebujeme něco tak 110 BPM. No. Hele, 110 BPM, tohle, prd. Jo, a to se vlastně přetáčelo, ona se říká, hele, to tady nikdo nedělá. Mm-hmm. No tak jsem to začal dělat a taky jsem to dělal, vlastně celou tu dobu, co jsem byl v pumpě, jsem to dělal. Doma, normálně. To je zajímavý. Tam jsem přestal točit kapely a začal jsem točit sebe. Aha. A začal jsem točit ty jiný věci do té knihovny. Že vlastně tím, že jsem udělal vlastně první CDčko pro tu knihovnu, tak si mě zase všimli v té knihovně, že mi to ve studiu docela jde. A začal jsem točit i jiný muzikanty, co točili do té knihovny v tom jejich studiu. Jasný. Že jsem zmástroval stovky prostě a většinou jsem to už jenom míchal a mástroval, ty muzikanti se to točili doma, jo. Ale většinou jsem to dával dohromady potom někde a jezdil jsem hodně po světě, jo. Jako třeba takový ty folklorní soubory, protože ono, že máš nějaký ten přírodovědný dokument prostě o tom třeba o Bali, nebo o Indonésii. Jo, a teď prostě by bylo super tam dát indonéskou muziku, no kde to tady vemeš a rovnou s těma právama, že jo, že si musíš vyřešit práva, než to strčíš do televize, no, že jo, no hoň tam nějakýho tyjo, týpka prostě z Indonésie a ti podepíše práva, že jo. Takže to byla taky velká mezera, my jsme opravdu jezdili a scháněli jsme tyhle ty prostě folklorní kapely naprosto tam, co hrajou turistům, vlastně na to přišel majitel té firmy, jo, že normálně ty, co tam hrajou turistům, jsou většinou dost dobrý. A že vlastně pro ty účely ty televize to stačí. Jako bo, že nemusíš se na tu nejlepší folklorní kapelu. Oni by to ani neudělali hlavně. Protože ten biznis znají samozřejmě. To oni by, jo. A takže sebereš nějakou kapelu prostě z hotelu a oni jsou dost dobrý na to, aby to udělali a aby to prostě v tom filmu zahrálo. Jo. A budou rádi, že jim vlastně natočíš CDčko. Jasně. Mají CDčko, dostanou peníze, podepíšou ti práva, všechno, jsou rádi, že jsou prostě to, že to jsou kluci, kteří tam chodí na hotel hrát k jídlu, že jo, a najednou prostě jsou ve velkém světě. Jasně. Takže to funguje. My jsme normálně objížděli ty destinace a prostě, takže já jsem vlastně projezdil s tou Fontánou, Studio Fontána se to jmenuje, ta firma, jo, takže s tou jsem objezdil vlastně celý svět a vlastně viděl jsem i, jak se dělá ve studiu v Singapuru, v Austrálii, ve Státech, jo, v Japonsku. To, že jsem japonský folklor. To bylo nejvíc. To věřím. Ty vole, jako normálně tam točíš, prostě věc má tak v průměru jako 15 až 20 minut. Mm-hmm. Jako taková standardní jako písnička. Písnička. Ve který samozřejmě není žádná melodie. Tam jsou prostě, to jsou zvuky verlip. Jo. Ale já jsem u toho normálně vytuk, že jsem normálně byl opřenej. Měli tam mimochodem, to bylo v Osace. Měli tam nádherný SSL-ko prostě.
6000 Gčku, tuším. Jasně. Nádherný, prostě obrovský, že? 48 samozřejmě. Pořádný pult prostě, no a skončil jsem tak, že a oni hráli a já tam rekord. Jak se spalo na SSL-ku? Skvěle. Já vím. A pak prostě takhle jako... Tam jsou ty vypolstrovaný rohy, no. Právě. To jsou ty takže normálně. A teď prostě ta japonská překladatelka takový... Pardon, už skončili. Ježíš, pane, já se omlouvám prostě jako sorry. A ona, ne, to je v pořádku, to znamená, že je to dobrý. Protože u toho se má spát. Aha. A říká, to jako když u tohoto publikum usne, tak je to dobře provedený. Takže v tom případě bereme záběr, máme take one, OK. Samozřejmě tam ne, jako tam už jsem jako vzdal jakýkoliv jako pokusy s tím jako producentsky cokoliv dělat, to by bylo naprosto jako... Ale tak já myslím, že jsi jako producent osvědčil naprosto perfektně, protože ty jsi pochopil, co ta kapela vlastně chce říct. Přesně tak. A ty jsi jim to dal? Jo, ale oni opravdu se vůbec nezlobili, oni jako to je skvělý, on spí, jo, takže to plyne, je to dobrý, má to groove, jako, ale byli skvělí, jako, ale takovýhle bizárů jsem tam zažil, já jsem tam byl opravdu těch 17 let, jo, takže tyhle těch bizárů jsem tam zažil prostě strašně. Dneska už to neděláš, tuhle tu práci? Tohle už nedělám. Dnes už nedělám. Tohle je všechno hotový. Jasně. To samozřejmě... Banky jsou plný. Jako samozřejmě dělat to jde furt, jako, aha. Ale... To už nechávám mladším a nadějnějším. Jako. Ono je to docela řehole, víš? Je to totální, no. Jako to je. Já si pamatuju, když jsem dělal pár věcí na karaoke a to je prostě jako fakt kolbenka. Jo, mělo no. To svůj čas a místo, bylo to přesně fajn. Tak, no. No. Dneska už to taky nedokážu moc představit. No. Co bylo po hudební bance a pumpě? S pumpou jsme začali předskakovat různým jižanským kapelám. Který jsem tahal Ozzy Kubík, že? Mm-hmm. Budíš mu země lehká. No a přitáhl jsem Molly Hatchet, že my jsme jim předskakovali. Mm-hmm. Tam jsem se velmi seznámil jako s Davidem Hlubekem. Mm-hmm. Jakože jsme se fakt zkamarádili. A on o mě, což jsem nevěděl, vyprávěl svýmu kamarádovi Mikeovi Estesovi, tenkrát Blackfoot. Mm-hmm. A potom současně Skinny Molly, což je jeho kapela Blackfoot, je metalcová kapela, že jo? Mm-hmm. A je to bývalý člen vlastně Skinnert, mm-hmm. Mike Estes. No a oni se bavili, jako co Praha, že on tam plánuje prostě přijet, že Ozzy mu právě taky říkali a on se ptal Davida, jaký to tam bylo a on pá, hele výborný, skvělý, hrali jsme s kapelou, jako tu si vemte taky, pumpa, vole, to je prostě jako jasně. Proper job, prostě to jako půjde. A je tam takový kytarista, byl perfektní, půjčil mi kytaru, jo, podíval jsem, já jsem to měl rozjebat, jak mi seřídil, prostě jako seřídil mojí, mm-hmm. Že už taky slepej, že jo, jasně. Prostě tak. Takže jsem pomohl, když jsem viděl starýho pána, prostě ještě legendu, prostě jak tam bloudí, prostě s baterkou, nemůže najít brejle. Kdo by to takže, neudělal. Kdo by to neudělal, že jo, no hned jsme byli kamarádi, že jo, panáky a tak, že jo, to se nesmí, že jo, to jsem nedostal vynadáno, Bobbyho Ingrama, ale brutálně, jako, který je jako vyhlášen jako největší ras, prostě Bobby jasně. Ingram, jo, tak ten po mně vyjel okamžitě, co mu dávám chlasta ještě před hraním, že to jsem nevěděl, co to bude, že jo, samozřejmě. No a tak, takže David úplně prostě milionový člověk, jo, skvělý. No a najednou přijel Mike a jako by jsme se znali prostě 100 let, to jsem nevěděl tu historku, že prostě David mm-hmm. jako mě mluvil s ním. A takže Mike hned, ahoj, já jsem Mike a prostě tak, ty seš ten Davidův kámoš a pomnu, tak třeba. A já jsem viděl jednou, že jo, nebo dvakrát vlastně jsme s ním hráli. No a takže Blackfoot všechno probíhalo dobře, Mikeovi opět rupla struna. Jo, já jsem mu jí opět natáhl prostě během toho, že jsme vlastně předskakovali, že jo, takže jasně. Vidím prostě kamaráda v nouzi, já bych to udělal pro kohokoliv, že jo, když prostě vidím, že kámoš prostě na pódiu má problém, mám volný ruce, tak prostě jako se snažím, občas teda mě zastaví ochranka, protože jsem na tom koncertě jako divák, že jo, a teď vidí, ježišmarja, ty vole, teď má prostě tamhle mu vylít kabel, jo, už prostě nemoc, jo, takže přesně takhle bylo s Mikem, no a pak se stalo to, že jsem ze srandy okopčil nějaký jeho riff, jo, který prostě, myslím, že bylo After You, písnička. Že to tam hrál, mně se to líbilo, hrál to na zvukovce, já jsem byl furt zapojený, ještě jsem měl vysílačku, seděl jsem v sále, no tak jsem si to zapnul, že jo, a poslal jsem to tam taky. Mm-hmm. On zastavil a říkal, já, ukaž mi to ještě jednou. A říkal, mám to dobře. A pa, ty hraješ úplně jako já. To říká, to jsi první kytarista, který to po mně zahrál. Říká, bude to trošku debilní, jako, takový jako
Ne, ona je to kytaristický velice, ale prostě on má svůj styl a mě baví tyhle věci, jako pronikat prostě do Jasně. systému hraní někoho Aha. jiného hrozně. Mě baví mimikovat lidi, jako, i když se neučím teda tón od tónu sola, jo, na to nemám nikdy čas, ale prostě baví mě ten manýr prostě, jako ten manýr kopírovat a občas dodávat do svých sol, že jako, teď to uděláme na Johnnyho Highlanda prostě, jo, a baví mě tyhle ty věci, tak jsem udělal Majkovi, jsem zahrál Majka. Říká, ty vole, to bylo skvělý. Říká, co děláš v sobotu? To bylo úterý. Říká, co děláš v sobotu a další dva měsíce? A proč? Páno, my budeme hrát v Sheffieldu a pak následuje anglický turné a opouští nás kytarista. A ještě nevím, kdo to za něj vezme. A to nebyl Jay Johnston, který už tenkrát nepřijel, ale to byl Manny Ashbach z Natchez. Aha. Z francouzský ježanský kapely, který ho si vzali jako záskok, ale on měl turné z Natchez, takže Mike to už tak, že to nějak dohraje sám, ale ta kapela je dost postavená na dvou kytarách a on úplně si nedovede představit, co to bude dělat, když tam bude sám a jak mu to jako zpěvákovi bude nakládat a trochu se toho bál, jo, že prostě tam budou hluchý místa, o kterých ještě ani neví, že vzniknou, jo, takže tam měl toho Manny a Manny končil v sobotu, jo? On co děláš v sobotu, že jo, hrajou, že jo, nejspíš prostě a ono, jestli bych s nima nejel, no tak jsem si říkal, hele, prostě štěstí přijde připraveným, že jo, no, neuměl jsem nic, uměl jsem trošku kousek Freebirda, kousek Alabamy, tuhle tu věc, co jsem se naučil, ale jinak jsem se musel do soboty nadrtit asi 20 jeho věcí, takže jsem všechno odvolal, všechno zrušil, všem jsem řekl, sorry, jedu prostě ze Skinny Molly na turné, já vím, že je to narychlo, že mě všichni odevšad vyhodili, v té době už jsem, jo, s Pumpou jsem ještě hrál. I Pumpě jsem to řekl, jsem říkal, sorry, prostě nepojedu jedinej kšeft a klidně mě vyhoďte. Jsem říkal, vím, že je to, jsem říkal, vyhodil bych se sám, jsem říkal, neurazím se, budeme furt kámoši, jo, jsem říkal, já prostě jedu s Mikem, na tohle jsem čekal celý život, takže prostě jedu. No a turné se povedlo, to bylo 2015, od té doby jsem s ním jezdil každý rok. A od té doby jsi vlastně, jsi členem oficiálně? Oficiálně ne, jsem oficiální záskok. Oficiální záskok. Evropský člen. Jasně, takže takhle, když live kytarista. Ano, jsem na line-upu, pak když jsou v Evropě, tak jsem na line-upu oficiálně. Jasně. No tak to je hezký. Ale jako na všech propagačních materiálech, pakliže to nejsou speciálně na ty koncerty, i když teď jsem se ocit normálně v Nashvilleu hráli a byla tam moje fotka. Fakt jo. Ale hrál tam Jay teda. Jo, tak to už je ten další. Mike mi to posílal a říkal, hele, tohle je fuck up správný, protože oni si stáhli nějaký evropský plagát, co udělal nějaký evropský promoter. A tam jsem byl já, že jo. Jasně, no. No tak oni řekli, jo, hele, tady mají plagát, dobrý. Hele, jebli to tam prostě amíci, že jo. Se tyhle ty starší vlasatý týpci vypadají všichni stejně. Takže to tam prdli prostě, takže vlastně teď už jsem je na ofiko plagátu, omylem teda. No a fungovalo to až do covidu, ten nám to teda rozsekal. Ten nám to, jako mnoha jiným. Jako mnoha jiným. A to jsme zrovna plánovali, že bychom zkusili jako kus Ameriky, jo. I když oni ty americký turné nemají tak jako na... Tady je to jednoduchý, v té době to pro mě bylo jednoduchý, protože jsem nehrál s Framusem, že? No. Čemuž se dostanem. Ale... Takže to pro mě bylo jednoduchý jako odjet odsaď na 2,5 měsíce. Ještě s takovouhle kapelou. No, jako to bylo jednoduché, bylo skvělý. Nebylo to jednoduchý pro manželku samozřejmě. Děti to taky jako nesly poměrně těžce, ale jako zvykli si jako na ten model, že prostě táta jako tady 2 měsíce nebude, ale pak bude třeba 2-3 měsíce doma. No, jako a fakt jsem si to udělal tak, že jsem nedělal nic. Že jsem byl s nima, že jsem to vynahradil. Takže všechno to fungovalo až do toho 2019. Tam se to podělalo. No a to jsme zrovna plánovali, že zkusíme teda, že jako já v žádném případě jsem nebyl ten, který by jako se tam cpal do té jako americké sestavy, že jo? Protože oni jsou tam doma a hrajou tam taky v úterý a v dubnu, jo? A všechno je to prostě letadlem a co já bych tam dělal, že no. Oni mají každý svůj side business, prostě svý day joby různý, jo? Ať už muzikantský nebo ne. Jo, a já bych tam neměl nic, začínal bych od nuly, takže tam nebylo ani tak jako otázka, jako že to víš, že bych se mi to líbilo. No jasně, jo, ale není to jednoduchý. Ne? Ale takhle to, no. A já už taky nejsem, mě už taky není, takhle kdyby bylo 20, tak na všechno prostě peču a prostě OK, jedu do Nashvilleu, prostě konec, prostě tady s tou kapelou jsem jasný, si sednul, no. Prostě, jo, ale takhle ta otázka nikdy nestála. Ale samozřejmě jsem říkal, hele, já bych si s váma chtěl dát kus amerického turné, jako ne, že by, jako kdyby třeba Jay nechtěl. Jo, a to nechce furt, to jako, chceš, pavno chci, tak co to bylo? To bylo nějaká Severní Karolína, Florida,
Arkansas, no ale pěkně roztahaný teda, jako proti evropským turnám roztahavka jako kráva, to je jako kdyby si hrál v Oslu a potom prostě třeba v Římě. V Římě, no. Jo, prostě takhle. Ale jo. Tak tam si lítá letadlo. Jo, lítá, všude, no, no, lítá, no. A tak už jsme to začali tak nějak jako sumírovat, jo, a pak tam byl cruise ship ještě, aby jo, jako někam na Bahamy. To je hezký, no, cruise ship prostě, no, tak jsem říkal, jo, prostě jdu do všeho, prostě já jsem v Americe nebyl, já nevím, od roku 2000 tenkrát, dlouho, 7, tak nějak. Jsem říkal, už to se rád podíval, jak to tam vypadá zase a prostě co se u vás změnilo a tak. Jsem říkal, rád prostě. No jo, tak to naplánujeme, zase jsme začali plánovat covid, čau, nic, prostě vůbec jsme se, i oni vůbec nemohli ani k sobě, protože on ještě každý z jiného státu, jo, tak, jako, takže úplně prostě totální vidle do toho. No a v těchto vidlích prostě onemocněl napřed Luboš Andreš, s kterým jsem byl dlouholetý kamarád a dlouho jsem prostě s ním ve studiu točil. Jasně, jo. Chudák dostal mrtvici, že jo. A zrovna že s Michalem Prokopem jsem jako producent točil dlouho. Od nějaký 2005-2006, jo. Každý od prostě poprvý naposledy vlastně furt každou desku. Jo, ale jenom ve studiu, jenom protože jsem se znal dobře s Lubošem a Luboše jsem vlastně já učil na protůlech. Jasně. Naprosto ze sobeckých důvodů, abych tam nemusel sedět a mačkat mu rekord, protože jako jeho tejky byly opravdu legendární. Jak to? No ten opravdu vymakal jako záběr. Jako. Mm-hmm. To, jako to bylo jedno solo, jeden den. Jako. Aha, no tak já to znám, já to mám tak třeba i podobně někdy. No jo, velký perfekcionista. No. Já jsem říkal, já jsem ho jednou vyfasoval právě ve Fontáně, on se dobře znal s majitelem. Jo. Takže tam byl točit a vyfasoval mě, že už ho tam všichni znali, tak jako, hele, mladý ho udělal. Jasně. Jo, a tak vyfasoval mě, ale my jsme si padli do boka, já jsem jako sjížděl jeho knížky, že jo, jsem řekl, jako kde, jaký český kytarista, že jo, takže prostě najednou legenda tam seděla, že jo, pak jsem zjistil začít toho loket, ale s kamarádili jsme se, já jsem poslušně všechno udělal, co chtěl, neklad jsem odpor, prostě poslouchal jsem na slovo, že to se mu líbilo samozřejmě a on říkal, hele, a on se tak jako koukal a říkal, to je výborný program, co máš, jako, protože on do té doby točil do pásu, že jo, už dělal do protůlu tenkrát tam. Říkal, to je výborný program, co máš. A pán, tyjo, když nad tím tak přemýšlím, hele, oni mají tu LE verzi. Říkal, hele, Bořek z Mediaportu, tyjo, ti určitě udělá nějakou pěknou cenu, postaví ti nějakou pěknou sestavu, takovou, nemusí to být nic velkýho na to tvoje nahrávání. Říkal, já ti doma takhle ve studiu připravím tu kapelu, ale ti to dám, ty si to doma postavíš a já tam zajdu, všechno nastavíme, no. Vysvětlím ti, co jak. Jo. A pak už je tam a pak si tady jenom budeš sedět nikdo, protože on už byl nervózní, že mě zdržuje a že prostě mě to nemůže bavit. Jasný, a mě to ale bavilo, jo. Ale samozřejmě bylo to dlouhý. Jo. A on pak z toho byl nervózní, že to tam jako, že on vlastně nechce vidět, jak to, abych já viděl, jak to kazejí. Jo, jako prostě přece jenom jako byla to legenda, že on nechtěl vidět, abych mu jako úplně viděl pod ruce. Ale já mu rozumím, já jsem si z toho samého důvodu jsem si udělal svoje vlastní studio. No, tak takhle jsem pomohl Lubošovi a od té doby největší kámoši samozřejmě. No. Vždycky jsem to vždycky mezi těma deskama různě zapomínal, jo, jak se dělá tohle, že jo. Vždycky mi volal, to, no takže jsem k němu vždycky přijel, tohle jsme rozchodili. A on si nahrál desku, že jo, a pak mi dal ty stopy a já jsem to strčil do toho zbytku Framusu, který se točil třeba v Sonu, jo, Razím s Vimpim, prostě a Dechy v Sonu, jo, a to jsem si vzal domů, protože už jsem to doma taky měl ze stejných důvodů, jo, a to jsem si vzal domů z toho Sona, a tam jsem dotáčel Michala a Honzu Hrubýho, jo, Honza taky jako pak najela tenhle ten systém, jakože doma. Že už jede taky. Jako. Taky, no, taky jede už. Už to taky umí, no. Ano, ono to má něco do sebe, ta práce vlastně doma, kdy vlastně nemusíš tak brát ohled na ty ostatní trošičku a řídit si to tempo toho nahrávání podle sebe. Přesně, někdo to má jako, že se rád předvádí, že vlastně má rád publikum ve studiu a někdo nechce prostě, aby to publikum viděli, co je zatím. Jako. Oni by chtěli, aby to bylo všechno na první take, no. Že jo, a prostě nechce vidět ty vracečky a nechce vidět takový ty první záběry, který jako tak to zahraješ, ale ono to, jako je to tam, ale je to vlastně blbý. No, no. Přemýšlíš, co bys tam nechal, vlastně nic. Teď ježiš, prostě takových těch 20 takeů a vlastně tenhle je dobrý, já na to už 4 hodiny, že jo. Teď už to nikoho nebaví, všichni to slyšeli 100krát, tak přesně tohle jsme eliminovali. Ano. Takhle jsme fungovali dobrých prostě 15 let. Střih, přišel covid, všechno zavřený, mě skončila sranda ze Skinny Molly, pumpy jsem nechal už předtím, částečně taky hlavně kvůli Skinny Molly.
Jasně. I když mě za to nevyhodili, ale jsem se vyhodil sám, jsem říkal, kluci, tohle já prostě chci dělat tohle, a ještě jsem jezdil s Bobo Kantorem, zakládajícím členem týmu, klávesákem, na Slovensko hrát dětský koncerty. Aha, to je taková ta klasická holírna. Teda. Holírna, jasně, slovenská holírna. Mm-hmm. Takže to jsem dělal, když jsem jezdil ze Skinny Molly, jo. Takže vlastně jenom živě, vlastně jsem úplně přestal točit kapely. Jakože, akorát teda toho Michala s tím Lubošem jsem měl, jakože tohle teda udělám, ale nic jinýho. Jasně. Jo. Načež přišel covid, že jo, teď chudáka Luboše to prostě kleplo, že jo, a měli jsme roztočenou desku s Michalem, už jsme měli hotový základy, teď se čekalo, až to teda Luboš nahraje, ty kytary. A furt nic ani nezačal. On mu to když bylo blbě, že? No, jasně. No, nejspíš. A byl zalezlej doma a s nikým nemluvil, takže asi mu nebylo úplně dobře. No a najednou mi volá Michal, je to v prdeli, prostě Luboš prostě leží v nemocnici a jako jestli bude hrát, tak to bude velký zázrak. Jo. No a ale počkáme prostě a pak třeba za 2-3 měsíce tak opatrně jako, no já bych ti řekl, abys to nahrál, ale tyvo, to kdyby se Luboš probudil, tyvo, to by nás zabil oba dva. Jako, to říká to. No a potom, jako když už jsme teda věděli, že je to opravdu hodně zlý, že jako hrát už teda rozhodně nebude a že bude štěstí, když to přežije, což teda bohužel nepřežil. No a tak už říkal, no tak už to musíš nahrát, jako už prostě tak to zkus. Tak jsem to nahrál, sedli jsme si s Michalem okamžitě, do té doby mě znal jenom jako zvukaře. Jasně. Sedli jsme si muzikantsky i s kapelou. Mm-hmm. Vlastně do toho přišel Andy Čermák na klávesy, protože Honza Kolář se rozhodl, že vlastně půjde do Černomoru během covidu. No a takže jsem natočil Michala, naučil jsem se ho, celý Framus, co se hraje. A do toho Honza Holeček vlastně, ze kterým jsme tak jako se oťukávali do té doby, tak přišel, že bychom spolu taky mohli udělat nějaký projekt, tak když už je ten covid. Tak jsme napřed udělali akustický duo, že budeme hrát ty zakázané koncerty pro 50 lidí. Jo. A takže budeme dělat tohle, aby jsme jako nevypadli úplně ze cviku. Jsme udělali tohle, pak jsme natočili desku, tu jsme teda natočili dost elektricky vlastně s kapelou, jasně. Tam je zelí na bubny, že jo, prostě. Ale koncerty hledáte zase. No, jasně. Protože jsme to rozjeli během toho covidu a těm lidem se to zalíbilo. A když tak poslouchám, to je jakoby fakt dlouhá cesta od Nekrokoka k Michalovi Prokopovi. No je vlastně. To je nebe a dudy. Je, no. A najednou prostě seš ve Framusu a hraješ kole Yesterday. Který ten styl jako kytaristovi ti vlastně vyhovuje víc? Jako ten rockovější, metalovej, nebo ses našel v tom jemnějším hraní? Ale já mám rád obojí. Protože některý kytaristi, oni časem trošku lenivěj. Tak jo? Tohle není, protože... Tohle já už nehraju, to už je na mě moc jako rychlý a tak. No tady je to horší, protože hraju po Lubošovi. Jasně, no. Bylo strašný. Ten začátek... Proto se to ptám. Jako, že jo, on byl prostě přesně ten přemýšlecí typ, jako, který prostě to má fakt vystavěný a teď on jel ty modální prostě záležitosti, že jo, tu matiku totální. Jo, jako. Jo. Že jo, já jsem do té doby byl dost pudový hráč, sice jsem jako samozřejmě z té hudební režie jako měl tyhle ty věci najetý, jo, jako ty teoretický, no ale jako prakticky jsem to nepoužíval. Jasně, jo. Jo, a najednou prostě ten Luboš, který měl všechno spočítaný, že jo, a teď se očekávalo, že budu znít trochu jako on, aspoň trochu. Jako nikdo nečekal, že budu hrát jako Luboš, jako to jsem ani nechtěl. Za první by to bylo blbý a za druhý neúctivý, jako no, Luboš byl prostě jako jeden svýho druhu a tak bych ho nechal, prostě nikdo nehrál jako Luboš a jestli bude, tak prostě tak bude, ale já jsem vlastně hrál jako, musel jsem trochu znít jako on a musím držet určitý party, které sami o sobě jsou brutálně komplikovaný. Jasně. A speciálně na paměť, jo. Že jsem opravdu první rok hrál s notama. Což třeba Luboš nikdy nehrál. Mm-hmm. A nevím, jestli protože blbě viděl. A nebo protože to si, je možný. Že si to opravdu, že si to pamatoval, ale vím, že dost nadával, že se to blbě pamatuje. A ono se to fakt blbě pamatuje. Já jsem si to jako musel napsat až teď. Jako, a stejně tam mám 2-3 písničky většinou zkoumalovky. No, jasně. Takže zkoumal, ten zase psal furt, systémem furt dál. Ano. Jo, on to hrát nebude, takže jako furt dál, ale teď by bylo dobrý tohle. A on to nemá moc pravidelnost, takže se to hrozně blbě pamatuje. A samozřejmě hrál si s tou harmonií, je tam hodně takových změn, které jsou sice logický, ale nejdou úplně pod ruku. Protože to taky vymýšlel od piana, že jo? Jasně, no, ano.
Takže tohle mám do dneška napsaný a rád se tam koukám, jako nestydím se za ten pult, protože je to furt menší ostuda, než tam hrabat prostě jako jinam. A tam by to teda zahrálo, jako ty hrabačky vedle. Tam no. to jsou prudce harmonické věci, ten framus. Jo, takže, takže ono to lehčí teda není v žádném případě, jako než hrát třeba ze skiny žárnu. Jo. To věřím. Nebo s nekrokokem prostě metal, jo. Tohle je těžší ve skutečnosti. Jo, to asi nerozpůjde. Nehledě na to, že Luboš nebyl úplně pomalý hráč. Ano. to taky ne. Toho tělocviku je tam furt dost a furt se to musí cvičit. Pořád. Tak Framus 5, to už je vlastně horká současnost. No. Tam seš teďka vlastně jako doma. Doma. A my jsme to trošku už nakousli, tvoje studiová práce, produkování. Tady jsme v Reckách, které jsou vlastně celý o zvuku, produkci, o tom, že se snažím kapelám radit, aby zněli líp, aby nepodceňovali institut producenta. Mm-hmm. Co ty jako producent? Jaký jsi producent? Teď žádnej, ale když jsem to ještě, nebo respektive žádnej, takhle, teď produkuju sám sebe. No ale jo, tak. Takže produkoval jsem samozřejmě Holeček Marcel projekt, jako myslím zvukově, jo? Ne, že bych to jako vydával, to ne, vydal to z úpravu normálně, ale jo, a to samý s Michalem, jo, jakože prostě, takže dělám Michala, dělám mě s Honzou Holečkem, teď on dělám ze Skinimoly samozřejmě, s Mikem děláme projekt, pracovní název je Fat Classics. Bude to amerikána, bude to hodně country, elektrický country, no, těším že se. To je věc, kterou miluju. Jako. Mm. Nemám to s kým hrát, vlastně jediný s kým to můžu hrát je Mike. A Luke. Ono je potřeba to hodně sejtit. Tady no, a Luke basák, jasně, tyjo, protože no. On hrál Grand Ole Opry, prostě největší prostě country opera prostě v Nashvilleu, že on tam hrál na kontrabas. Jasně. Tak jako lepšího basáka do country projektu nemůžeš mít. A ten se na to klepe, že to je takový ten kluk z Arkansasu, co všude chodí s tím kloboukem. No tak jsme si udělali, projekt, tak to produkuju. Jasně. Jako, no a teď teda Fat Classics má jednu píseň, je moc pěkná, jo, a uvidíme, co bude dál. No a ty jsi jako producent, který je spíš jako perfekcionista, nebo hodně zasahuje tý kapela, nebo tomu projektu, který produkuje, do soundu a vůbec jako do toho vnitřního fungování. No tak teď jo, teď když už jako dělám teda kapely, ve kterých hraju, tak jasně. Teda jakože dost. A když jo. Produkuješ někoho zvenku? A jak si řekne? Jak si řekne, jako protože už to dělám jenom pro kamarády. Jo, jakože to vlastně se nenabízím na netu, že bych to dělal jako... Já to teda dělám za peníze i pro kamarády, zase aby si nezvykal, jo, jakože. Jasně, ale... A tak to je logický. Ne, to se musí, vlastně, no. To jako... Buď úplně zadarmo, nebo za prachy. Jako nic mezi tím. Jo, to. Je to tak. Takže jak si to řeknou? A vzhledem k tomu, že jsou to kamarádi a jdou za mnou kvůli tomu, tak většinou si řeknou, že jo. Jo, takže samozřejmě začíná to ve zkušebně. Já si zajdu na motorce, si zajdu prostě se podívat, jak ta kapela funguje. Řeknu jim, co si myslím, že teda nefunguje a fungovat nebude. Vzhledem k tomu, jak k tomu se taky dostanem, že dělám recky na vybavení. Jasný. Tak rovnou a jako kytarista, tak se vždycky kouknu, jak mají se řízený nástroje, že jo. Nebojím se tou vrtačkou jim do té kytaru. To máme společný. Brát, jako, to dělám taky. Ty vole, jako kytara za 100 litrů. Ty vole, nevzal jsem ten snímač. To se mi povedlo, mimochodem. A stane se. No, stane se, no, jako, ale naštěstí se, ne, trefil jsem se do plasty. Jo, tyvo, doma je takhle cívka, já jsem se trefil tady vedle. Jsem to vyndal, ten snímač, úplně. Naštěstí to byl teda jenom Duncan. Jako nebyl to nějaký nesehnatelný snímač, no ale to jako byla sranda za 3 litry, prostě že tak jsem to vyndal, jsem říkal, já jsem jemnul ty cívky, ne, jsem trefil ten plast, to bylo takový štěstí, tak jsem to zkusil jsem ho, hra, dobrý, je to moje kytara, jo, no, trem setr, že jo, tam se musí udělat ta dírka, aby měla kam zajíždět ta, no, tak jsem trošku, jako mi ujela ruka, že už jsem byl v té díře pro snímač a tam to udělalo jenom jo. Takže to se nebojím, tyhle ty věci dělám to, ale samozřejmě do jistý míry, jako Pražce ne. Pražce a taky ty vyloženě kytarářský to věci. To už je spíš taková jako zámečnická práce. Přesně tak, já na to ani nemám věci. No, jako takhle Pražce, jo, jako třeba, když se vezme jako ta ocelová vata a trošku se to, jako to umím ještě, jo, ale tak tohle to vyřešíme, než se jde točit ke mně.
Ale já to nemám takhle krásný, jako ty to máš, jo. To bych doporučil teda, jako když jsme teda tady, kdybych přihrál do nové polívčičku, jako za ním jděte, jo. Tady je to, jako, v pořádku. U mě je bordel normálně, tam je prostě, jednak nemám čas, jezdím s kapelama, to se musím hned jako dehonestovat. Tak jo, tak kdo by chtěl k Pavlovi, tak jděte k němu. Tak jděte radši ke mně. A přesně tak, já můžu přijet, já přijedu na Kukandu, jako, jasný. Když mě budete chtít, já přijedu sem. On vám trošku rozvrtá kytary. Trošku vám tady pošimrám, zajedu vám do snímače, prostě no, všechno. Jasně. Jo, můžeme udělat takový, jako, takovou spolupráci. Můžeme udělat přesně. Já už na to jako nemám čas. Jasný. Ne. Takže jako jo, ale přesně, když to znáš, no tak prostě začneme tím hraním jako takovým tý kapely. Snažím se, aby hráli dohromady, jo. Snažím se jako netočit všechno zvlášť. Prošli jsme si tím všichni, prostě točení, zvlášť cizelování, prostě. Je, a tím, jak jsem točil ještě pro tu knihovnu, tak samozřejmě takhle se vytvářela většina produkční muziky. Prostě jeden člověk, já, že jo, všechno, od bubnů, prostě po to. A je to v rámci té kapely, jednak je to nudný, jo, není u toho taková sranda. A prostě ta kapela nikdy nezní jako ta kapela potom. No, jasně. Jo. Prostě je dobrý prostě opravdu spolu mluvit, hrát spolu a prostě dostat tohleto, dostat tohle do té nahrávky. Takže se snažím samozřejmě, i když je to malý studio, prostě lezeme si tam po hlavách, jo, je to prostě je to moje garáž, jo, tak, ve který už teda nejsou auta naštěstí, jo, ale pořád je to garáž, je to mrňavý, bubeník sedí v bylo. Ale mohl bys tomu žigulíku, co tam býval, třeba masterovat, jsou některý lidi, kteří vlastně masterujou nahrávky v autě, že jo? Jo, aby to hralo dobře v autě. Že bys tam mohl být masteringový auto, v žigulu. Jo, masteringový auto. Viděl jsem tohle, člověče, viděl jsem tohle v LA, ve studiu, že tam měli normálně, ale to bylo studio veliký, jako opravdu veliký, jako by vlastně bývalý hangár dokonce. Jasně. Dokonce jim tam viselo i letadlo, který v tom hangáru zůstalo. Hezký. Normálně prostě si pronajeli hangár, kde už ale nebyla dráha, jo. Ta dráha tam byla dřív, ono to bylo kousek od letiště, totiž to bylo v Culver City a bylo to kousek prostě od letiště. Takže tam asi nejspíš bylo nějaký kdysi před tou zástavbou letiště travnatý nejspíš. Jasně. A regulární hangár prostě v Kalifornii. A normálně tam nechali letadlo, prostě nějaký asi mrtvý, že? Jasný. A tyhle ty frajeři prostě ho vzali na vrátek a vytáhli ho prostě na střechu toho hangáru, jakože tam prostě to letadlo lítalo nad tím studiem, jako, což bylo výborný. A dali do něj světýlka, teda vlastně použili ty světla z toho letadla, že to letadlo mělo přistávací světla a všechno to. A oni si to jenom namířili, aby to svítilo, mělo ho jako lustr. To je efektní. Efektní jak svině. A pak tam měli druhou věc a ta mě totálně rozsekala. Měli tam brouka, normálně Volkswagena, vykostěnýho, vevnitř byla normálně krásná sedačka, všechno vyházený, prostě sloupky, sedačky, byla tam doma na pohodu, pro kytaristu, rovná podlaha, jo, žádně to měli všechno vyvařený ven, prostě rovná podlaha v tom a tam se točily straty. Aha. Singlový kytary, Faradayová klec. Jasně, no. Takže žádný brumy? Ne. Aha. A fakt to fungovalo skvěle. No, tam měl, ale tam byly i dokonce kabely tažený přes, že aby se tam zavřel. Tak měl normálně, tam měl jacky, jo, normálně podlahou, no. Že si doma přišel k tomu brouku. A vzadu dole byly normálně jacky, mají provrtaný díra, normálně jacka, si tam strčil, z druhé strany si zovitáh, jo, a doma se tam zapíchal do brouka. Aby prostě se nestrkali kabely do dveří, že? No, jasně, no. Takže se tam normálně bylo zapíchané, aparát byl venku, jo, ty jsi tam normálně a normálně jsi tam drtil, hele, singlový kytary, protože v LA je samozřejmě brutální rušení všeho, no, že? Jasně. A obecně v Americe je prostě daleko horší rušení. Nevím, jestli prostě s tím souvisí těch 110-60. Myslím si, že určitě, no. Bordel prostě v americký síti je mocnej. Jo, přesně tak. A tady byl klid. Jako, takhle, americká síť vypadá zhruba jako hraní ve vagónu. Jak jsou tam ty tramvaje, ne? Tak tohle asi tenhle problém tam probíhal. Jako. Jo. Ještě u letiště vlastně, takže tenhle problém tam probíhal, nejspíš nějaký monstrózní rušení. Tak to si tam udělali brouka a doma Faradayovka, doma si hrál. A to je super. Vyhulený aparát, prostě drive jako svině na singly, ticho. Jasně, no, super. Auto. Produkce. Posloucháš třeba, nebo takhle, věnuješ se třeba tomu, že si posloucháš třeba typicky český kapely, posloucháš třeba jejich zvuk, řešíš si to v sobě nějak? Takhle. Nejsem takový ten vyložený hater, že prostě cokoliv českýho je rovnou blbý. Jasně to. I když často bývá. Na to se úplně neptám, spíš jestli jako...
Já dám příklad. Já třeba často sleduju, jelikož mám tady recky a posílají mi kapely své nahrávky a zároveň vlastně na mě vyskakuje pořád na Facebooku nějaká reklama, nová kapela, nebo ponatočili jsme novou desku, prostě bla bla bla. A teď si to jako posloucháš a najednou tam slyšíš všechny ty neduhy, o kterých ty často mluvíš a jsou tam, což je velmi běžný. Jak ty to máš vlastně? Posloucháš český kapely nebo tě to nezajímá? Zajímá. Zajímá mě to z, vlastně z profesionálního hlediska. Ano, tak jsem to myslel. Ne, že bych se jako vyloženě chtěl přeprodukovat, jo. To prostě to ne. Jako mají svý producenty, tak prostě nebo žádný většinou. Jasně, žádný poznáme. Většinou, no. Většinou se u toho hádají sami. Jo, a většinou o to málo vědí teda, jako bohužel je to prostě tak, že jako těch kapel, co jsou tady dobře zprodukovaný, je pár. A ty jsou zase ale zprodukovaný dobře, si myslím, že jako třeba když vezmeme tebe, že jo, abych začal jako od největších, že jo, tak... tak když vezmeme tebe, nebo když vezmeme toho Páju Bohatýho, jasně. Milana Cimfeho, Lukáše Chromka, jo, tak myslím, že už tady jako jistá sorta jako producentů je. Je a začínají být poměrně jako známý, ale spousta kapel stejně vlastně jako ignoruje. Jo, tak. Ignorují vlastně ten institut producenta a je to z toho strašně. Nedají to ani v Sonu. No. To jsem zažil jako speciálně ze Sona mockrát, že ani ten prostě Milan, ani ten Pája prostě jim nepomůže, prostě oni si melou tu svoji prostě. Je to tak, no. Je to rovno, prostě a kolikrát si říkám, kde to točili, že jo, teď se někdo ví, že jo, většinou to slyšíme v dodávce nebo tak, že jo. Teď většinou ty muzikanti drbny, že jo, takže tyma, kdo to je, že to je tamhle ten. A ježíš, je to blbý, kde to točili, v Abbey Road. No, tak to je slušná snobárna, jako ty jet do Abbey Road a přivést tohle. Jako, já teda chápu, že v Abbey Road jako jedou nahrávací turistiku. Jako není úplně levná, ale jedou. To dělají v Nashvilleu totiž taky. Že prostě chceš si napsat na desku, že jsi byl v Nashvilleu, tak pojď, Sound Emporium, no problem. To je skvělý studio, Mike tam točí taky mimochodem. Jo. No ale jemu to ale hraje jinak. Ale zjistil jsem jedinou zásadní, co se ti bude líbit, protože teď mám přímou zkušenost. Vlastně tak ta deska poslední z Kinny Molly Here for a Good Time se točila v Sound Emporiu v Nashvilleu. Jo. Ta Fat Classics točíme u mě a v tom jako základním zvuku není rozdíl. To totiž vůbec není tím studiem. Ne. Přesně. A dokonce se nám povedlo trumfnout to Sound Emporium, jako v našem pohledu, jakože takhle to mělo hrát. My vlastně, jakoby, když to, já jsem to netočil, že jo, tam samozřejmě. Ale, a myslím si, že to tam nebylo točený celý, že je to stejný model jako tady ze Sonu, že něco se natočí v Sonu a pak někdo zbastlí doma, tam to poserou většinou, ale myslím, že tohle se stalo i s tou Mikeovou deskou, že jako házet to na Sound Emporium, jakože no, jsou debilové, oni to podělali, to ne. Jo, ten zvuk je zdravý, prostě toto a oni nahrávají samozřejmě nádherný desky, že jo, tam točil Garth Brooks a všechny tyhle ty, takže samozřejmě ty chlapy to umějí stejně jako samozřejmě to umějí ty chlapy v Abbey Road, ale když to ta kapela neumí, tak je to stejně předplatný, nehledě na to, že oni nemají prachy na to ty chlapy zaplatit na měsíc. Ano. A nemají ty koule na to nechat si od těch chlapů poradit. Je to tak. Takže je to stejně předplatný, ale mají to napsaný na desce a ta deska hraje hrozně. Už jsem jich pár českých bohužel slyšel. Tohle je přesně ten případ, kdy kapela potřebuje producenta, který si na ně došlápne, který jim poradí jak na některé věci, protože většina ta kapela neví úplně, jak pracovat vlastně s těma aranžema a vůbec jako se zvukem, jak poskládat ty věci. A samozřejmě tam musí být aspoň nějaká elementární muzikantská kvalita v tom. No jasně. Jako, jo. Protože potom můžeš točit jako v Abbey Road, ale shit in, shit out, jo. Jasně. Tak když tam točil Miro, tak to znělo tak to zase zně... jako Miro. Jako Miro, jestli kdyby to točil v Opusu na Slovensku. Já si myslím, že by to bylo úplně to samé. Ale bylo to dobrý vlastně. A on to neměl ze snobárny, že jo. Prostě on má ty anglický, prostě měl ty anglický. On se tam hlavně plnil svůj obrovský sen, že jo. Jasně. A obstál, si myslím. To si myslím, že i když ty jeho desky nebo nahrávky z 80. let z něj
stejně dobře jako... Ta slovo Evidence. Vlastně doma udělal standardní ten slovenský pop v Anglii. A přesně tak. Já si myslím, že tam hodně hraje právě roli ta osobnost toho samotného muzikanta, který ovlivňuje ten výsledek. A jemu jsem to teda strašně přál. Jemu bych teda na rozdíl od jiného, a nebudu ho jmenovat, slovenského umělce, který udělal podobnou věc a nedopadlo to takhle hezky, jo, tak tomuhle bych to opravdu, si myslím, že udělal skvělý job a že tam to neplatí, jakože jemu to Abbey Road pomohlo, ale ne v tom, že by měl lepší desku ve smyslu hezčí, nebo že by jí prodal víc, ale že prostě si splnil svůj sen a prostě byl šťastný a udělal ho to šťastným, že jo. A na rozdíl od těch muzikantů, co tam jedou na dva dny kvůli značce, tak tenhle tomu dal, si myslím, poměrně podstatně víc práce. A jo, to 100%. Protože prostě, když se do toho ta práce nepošle, tak stejně jako... Je to tak? To je to nápis. Je to tak. Ty kromě toho, že jsi muzikant, producent, kytarista a tak dál, živej hráč pro mnoho kapel a projektů, tak ty děláš vlastně i recenze gearu. To je z dalších věcí, kterou máme trošku společnou. Jo. Děláš pro Music City takový docela vtipný recenze vždycky s nějakým hostem. Vlastně je to představení produktu. Když tak, to dělám pro jasně. Music City, tak to z principu není recenze, dost mě za to tepou, jakože to vždycky pochválím. Je to jednoduché, já vždycky vyberu ty hezký věci. Jasně, no. Proto je chválím. Ty hnusný bych neukazoval, jako s tím, že tohle si nekupujte, že jo. Jako jasný. To je blbost. Jako je to normálně představení produktu. Jako. Jsou to představovačky, ale recenze ve smyslu s tím, že vlastně hledám, kdo si pro to má jít. Jo. Jako kdo jsem v tu chvíli. Vlastně hledám, mám krabičku nějakou třeba, tak hledám, kdo teda jsem, že chci hrát na tuhle krabičku. Mm-hmm. Jo, vlastně, takže vždycky to dělám tak, že si najdu, že si dopředu jako předvyberem ty věci, které budeme recenzovat. Jasný. A já vymyslím, co by na ně šlo dělat. Mm-hmm. Jo, že už to mám trošku jako vymyšlený dopředu, jako co, jako na co se to hodí a co ne. Takže jako prostě si nevezmu prostě nějaký bluesový aparát a nesnažím se na to dělat prostě jako Slayer, že jo. A pak říkám, no to nehraje, to prostě, to si nekupu, to takhle ne, že jo. Takže prostě tak, že tam dám prostě Stormy Monday a řeknu, no tak jestli chodíte dělat do Agarty tohle, tak tohle je aparát pro vás. To v tomhle smyslu, jako to. Jasný. Já jsem dělal pár dílů, nebo vlastně všechny díly, většinou se to točí kolem kytar, kytarových aparátů, ale dělali jste tam, myslím, že s Maťou Myšíkem dokonce nějakou kosmetiku nebo něco takového, to bylo vlastně docela netypický. A ty všechny ty produkty si vybíráš fakt jako sám, nebo zkušený? Ne, oni mi takhle jako nahodějí, co mají novýho, já rovnou vyřadím věci, které bych jako neudělal hezky. Jasně. Jo. A vyberu si věci naopak, které se mi líbí, jako, které se mi osobně líbí. To je důležité, já to dělám taky. No, že třeba odmítám recenzi věcí, které mě vlastně neodsloví, protože to nikomu nic nepřinese. Přesně když tak. O tom napíšeš, že to je na nic. Ale když za mnou přijde časopis typu Muzikus, jako, že ten už taky ale neexistuje. Nebo existuje. Oni dělají jenom online, ne? Online. Ale ještě když byl papírový, tak jako občas byly jako recenze pro Muzikus. A tam je to jinak, ale. Tam opravdu mi dali na stůl tohle zrecenzuje. A jako vlastně dělal jsem to pro časopis, který nežije z toho, že to pochválí. Jo, takhle. Který to neprodává. Takže jsi byl třeba i drsný. Který si sám vybral prostě, co půjde na recenzi a co se to. No a tam se mi dokonce jednou povedlo, že věc, kterou jsem jako úplně neumyl, ale ani nepochválil, protože se na ní byl zvědavý a pak mě zklamala, tak se mi dostala do ruky podruhý v tom Muzikusu a dokonce ten samej kus. Jo. A teď jsem byl prostě na jiném hřišti. Jako. Jasně, no. A bohužel ten samý a bohužel se stejným problémem, který jsem taktně zamlčel. A pak jsem to vyloženě umyl, jako v tom Muzikusu, protože přesně, tam to bylo jiný level, to nebylo pro představení produktu. Jasně. A jsem říkal, hele, ale já už budu upřímnej teďko. A jsem říkal, tohle je jiný level, tady už prostě jako neprodáváme kytaru, ale tady prostě... Dokonce ta sama, ke který jsem měl decentní výhrady, tak je na tom ještě hůř. Jo, to prostě, takže jsem jí opravdu umyl, dokonce jsem to napsal. Že jsem říkal, on to když nebyl úplně stejný kus. Jasně. Ale byl to stejný model a byl na tom ještě hůř než ten první. A byla to kytara. A byla drahá.
Jasně. A říkal jsem, hele, za tyhle prachy. Prostě ji nesmím chtít vrátit. Jo. Říkal, tohle už mám jako prostě recenzent, že opravdu pár kytar mi zůstalo. Jakože byly opravdu, že se v té recenzi vůbec nekecel. Například ten Jackson, co na ně nejvíc hraju, Crackle, Black and White Crackle. Jo, Dinky prostě. No, Dinky, tak prostě já jsem říkal, ale tohle je prostě nejlepší kytara, kterou jsem tady kdy recenzoval, já vám ji nedám. Takže myslím, že to byla nějaká prostě special série, že tam došly dva. Jo. Takže já mám jednoho, Libor Vadinský má druhýho. Jasně. A je konec. Yeah. Jo. A prostě zatím jsem si úplně stál do té míry, že tam ta kytara nezůstala. Mm-hmm. Jo. Takže a ta stála půlku. Jo, tak si říká, dneska už by byla drahá, už jsem koukal, už je $2000 za ní chtějí někdo. No, tak ono se z toho časem stávají i sběratelské záležitosti a ta cena stoupá, no. Ale já ji nedám teda nikomu, ale já neprodávám věci. Ne? Ne. Já vlastně taky ne, no. já to vidím. Nás teďka možná bude sledovat docela z kytaristů, protože samozřejmě uvidí tvoje jméno, takže budou asi čekat, že se budeme bavit trošku o kytarách. Tak pojďme na to. Mm-hmm. Tvoje kytarová sbírka, čeho si nejvíc ceníš, tak na toho Jacksona jsme teďka narazili. To mám nejradši, protože to je nejuniverzálnější kytara, kterou mám. Mm-hmm. Jakože hraje to, je to v podstatě, tak Jackson je super strat, že je to... Super strat. Tak to vymyslel, že za Jacksonem jsem koukal na tu historii. Za Jacksonem starým chodili se stratama, ať je vylepší. Mm-hmm. On je vylepšoval tak dlouho, až si udělal svýho strata. Jasně. Takže je to normálně Olše Javor a vlastně, když rozepneš snímače, hraje to jako strat. Mm-hmm. Ne úplně jako strat, protože tam není ten prostřední. Jasně. No ale oni ho tam nechtěli, oni si je vydávali, protože si drápali nechty. Že? Protože většina amerických kytaristů používá chicken picken a nechtama, že jo. Mm. Což se nás, a proto mají radši telata, ale ten nemá ten zvuk toho, oni chtěli zvuk toho strata, ale hráli ale... a tak vyndávali různě ty prostřední snímače a ale jo, vlastně nepotřebuješ, stejně tam vlastně chceš humbucker a udělal yes. vlastně ten model, že rozepnout se to dá, když se to rozepne, tak to připomíná strata, oni jsou jinak daleko, že jo, jsou to jiný snímače, nehraje to stejně, matroš stejný prakticky, ale samozřejmě to dřevo má každý jiný. Takže je to hrozně stratovská kytara. S tím, že má prostě ten sepnutý mod, který je ten prostě ten správný metal, že jo. Skvěle to vypadá, mně se na to hrozně dobře hraje. Úplně jsem, když jsem viděl Bobbyho Ingrama hrát na RGAčko prostě normálně v Molly Hatchet. Jasně. Normálně prostě ty... Takže ty hraješ na tuhle tu kytaru třeba i ve Framusu? Jo. Normálně, nejvíc. Takže multižánrová. Dokonce věc. Jsem ji jednou nevzal. Mm. Vzal jsem. A ona je ještě taková výrazná. Metalová pila v podstatě. Pila, že jo. Michal jí miluje tu kytaru. Jo. Jednou jsem vzal schválně místo ní Ibáňo RGAčko. Mm-hmm. Model Satriány, prostě to, na co hraje Satroš. Jo, tak prostě, i když ty jeho jsou, mají jiný označení, ale vychází jasně, to z RGAčka. Jasně. Jo, takže jsem měl RGAčko, normálně pěkný, jako... Team J-Craft, prostě úplně nejlepší RGAčko, RGAček futral, jo. A kterou jsem myslel, že bude moje nejlepší kytara. Ona jako technicky a vlastně cenou je, jo, ale stejně mám radši toho Jacksona. A to RGAčko je taky skvělý, výborný, jo, a tak prostě, tak vzal jsem jenom RGAčko na Framu, jsem Michal, Jacksona. A takže on si ho oblíbil i taky, protože on je fakt skvělý, jo, a on není takový, jako, že by mu to jako připomínalo nic metalového, metal neposlouchá, takže prostě jasně. jako neví, že se to hraje na tyhle kytary. No. Respektive tuší to, ale jako nějak ho to, jako ne, to netrážili. Ale hlavně on to dobře slyší v tom iníru, on je strašně průrazný, on teda opravdu je slyšet v té kapele skvěle. On to má dobře v iníru, to RGAčko je takový, jako, že zaleze víc. Jasně. Jo? Se mu nelíbí. V tom meníru, tak ten Jackson. Má rád špičatější kytary. Pak mám tele, že jo, jako jo americký tele, prostě, jak zpívá Michal v naší písni Telecaster z roku 650, zlatý Telecaster z roku 650, tak je z roku asi 92 teda. A zlatý je. A je skvělej samozřejmě, je to prostě standardní tele, americký, hraje jak svině, jo, a je to tele. Není to na všechno. No, tak to není žádný tele, skoro. Ale hraju na něj docela dost, teda, jako. Hraju a dostávám z něj zvuky, který z teleta prostě nalezou. Že vůbec nevím historii toho telete, to je partcaster jak kráva. Jo. Podle mě někdo na
nějakým teleti prostě z těch devadesátek, taková ta doba, kdy jako úplně jako bojovali ze dřevem, trošku jak jim schořily ty sklady a tyhle ty věci, tak nakoupili nějakou prostě nějaký ty tropický prostě jakoby olše, ale takový ty z Mexika. Jak nemají léta vůbec. No, jasně. Jak to no. Prostě, tam vlastně nejsou zimy, tak to nemá léta, ne. Takový ty úplně hladký dřeva, tvrdý jako kráva. Jo. A podle mě na tom někdo urazil krk. A buví, jestli to nebylo, Squire, to jo. Tělo. Aha, až takhle. Nedohledal jsem to. Nedohledal jsem, co to je to tělo. Jako, krk je jasný, ten má svoje číslo, to je dohledatelný, krk jasně. Je Origoš. To znamená, buď to někdo sundal z nějakého jiného telete, který nějakým způsobem nehrálo, protože to tělo hraje neskutečně. Jo. Ale jsou tam prostě poměrně jako v obyčejný mechaniky, ale naprosto fantastický snímače. Který opravdu tam někdo dal záměrně a nejsou to originály. Jasně. Originál je ten u krku, to je typický prostě fendrácký jako krkáč. Zahuhlaný, tele prostě basa, prostě takový ten přesně. A k té kobyle se někdo prostě naštval, vytáhl to a strčil tam nějaký peklo, který není vůbec označený. Nedohledám, co to je, ale není to originál snímač, a hra je neskutečný. To je kytara, kterou si koupil tady, nebo si jo, tady. No, někdo ji koupil ale v Německu. Ale to bylo celkem běžný, že ty kytaristi se v tom hodně jako hrabali, už třeba v těch 80. letech a různě to prostě předělávali. Dokonce mi to přines chlápek ze studia prostě jako protiplnění. No, tak je takhle. Ještě lepší, jako jo. Ještě lepší, jo. Jako jestli bych třeba i ho nechtěl, a pán to bych teda chtěl. Jsem se na to zahrál a říkal, že to je nejlepší tele, jaký jsem do poslední dobu viděl. Takže takhle jsem přišel k nějakému teleti s nejasnou historií. Partcaster opravdu, jak řekl Maťo Mišík, ale hraje tak, že bych ani jiný nechtěl. Já mám tyhle ty trošku jako zraněný kytary vlastně nejradši. Že oni mají takový něco, co ty kytary, které jsou jakoby v pořádku, nemají. Nedokážu to úplně popsat, ale... A většinou teda hrajou i zvukově, že jsou jako super. Mám zraněný RGčko, no. Ibáňo. Normálně to je zraněný RGčko, to je ale tak 92, myslím si, že je to. Jo. RGčko 92, zelený, typický, prodávali se tady prostě tenkrát v 90. Každý na to slintal, Míra Kiška jí měl. Jasně. Si pamatuju. A tohleto RGčko ještě s těma Včkovejma snímačema, který nikdo nevyndal, oni se dost trhali z toho, že byli málo metal. V té době, že jo, na metal, a oni jsou docela slabí. Jo. Jsou ty snímače, ale já mě nevadí slabý snímače, já mám docela rád. Jak na co, no. Na to, co dělám, no. Jako my vlastně... Takže ty jsi hodně takový ten super statovský kytarista, máš RGčka, máš Dinky. RGčko, Dinky. Jacksony, Ibaneze. Pak mám jakoby takovýho, Ibanez mám fakt rád. Jak říká Mike pohrdlivě, nejsem Gibson guy vůbec. Já taky ne. Třeba Mike je jenom Gibson guy, všechno Gibson, že jo. Pak má ještě Chipson, čínský, a ty používá na turné, když nechce přijít o ty drahý. To rozbíjí, ne, potom? No, občas jo, ale ne schválně. Jasně. Občas dojde k úhoně, no, tak aby prostě nedošla k úhoně nějaká drahá, takže si říká, že ten tvůj, a tak mám ještě takovýho S Classic se jmenovali. Byly to jakoby PR-ska od Ibaneze. Úplně je, jakoby PR v obyče taky devadesátky. Dokonce konec osmdesátek. Jo. A jakoby PR-es od Ibanez. Pak mám ještě PR-es od Focuse, když tady začali. A mimochodem to je jedno z nejlepších PR-esek, co jsem držel v ruce. Je to prototyp. Taky jsem dělal recky prostě pro Focus už tenkrát, když tady byli. A tahle se mi vyloženě líbila hrozně moc. A máš jí? Mám jí. Jo. Jasně, že jí mám. A nikdo nemá druhou. To neexistuje podle mě. To jako zkoušeli, co se dá udělat. Jako... Ty to tady už několikrát trošičku jako nakous. Já třeba razím takovou tu teorii, že jako úplně nezáleží na tom, kolik ten nástroj stojí. Ale že spíš je důležitější, jak ti sedne do ruky a jak vlastně jakoby hraje, že mám třeba nástroje, které jsou vlastně relativně levný, ale jsou úplně úžasný, že strčejí do ruky i mnohem, mnohem dražší custom shopový různý nástroje. A s tebe mám pocit, že vlastně jdeš tou podobnou cestou. Jdu, jakože vlastně taky už jsem těch kytar nazbíral tolik, že jako nemám to tak, že jakmile se mi sejdou nějaký jako větší peníze jako na utrácení, takže bych přemýšlel o nový kytaře. Vůbec to tak nemám. No. Protože jenom se takhle podívám na ty svý futrály, řeknu, tak tamhle jsou skvělý struny, tohle to má v hajzlu pražce,
Jo, tady musím předělat elektriku, tam je prostě, tam je blbej poťák, ale jenom mám prostě na týden práce. A poslední, co mě napadá, jako za prvý, kdybych to chtěl prodat, tak bych to musel dát do pucu stejně. Když už teda do pucu, tak na to budu hrát. Jasně. Jo. A poslední, co mě napadne, je, že bych chtěl schánět novou kytaru. Ta musí přijít za mnou, jako kočka. Jo. Kočka musí přijít prostě za tebou, takže já to mám taky tak, že prostě ta kytara musí přijít za mnou a ona teda vždycky nějaká přijde. Teď mi přišlo druhý APX, kumeme chodem. Já nebo třeba na akustiku mám Roma Yamahu APX. Prostě to jsem vždycky chtěl, to bylo tak, že prostě jsem jednou vzal do ruku APXko, jo, a to bylo dávno, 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 a dokonce jsem na to hned chytil takový job, že jsem zaskakoval, chudák ten karát umřel, Michal Tučný, to jsem byla fakt ucho, to mi bylo 20 jako plus, jo, a Marek Černoch, můj kamarád vlastně, tak dostal na starost prostě se postarat o stodlu Michala Tučního produkčně. No a najednou vypadl akustický kytarista, on znal jenom mě, tak jako jestli bych to nedal. No a já jsem měl tenkrát APXko. A myslím si, že v té době, že tam začala moje recenzenská prostě ta, to APXko bylo geniální. Já jsem ho měl půjčený dokonce. Od zpěváka z Pumpy, od Zdeňka Jakubce, který ho koupil jako super drahou kytaru tenkrát. Jasně. Po revoluci to bylo prostě jako fakt, jako drahá kytara. No a to koupil pro Pumpu, že jakože ona to nehrál, ale v Pumpě byla potřeba akustika, tak bylo APXko. Jsem si ho vzal na to, tak jsem si ho vzal na stodolu, on všichni takhle chodili. Tyhle, to je dobrá kytara. Najednou všichni měli APXko, Věra Martinová. Jo, ty kantroši, nejo, Merta. Jasně. Jo, najednou, říkám, to je APXek najednou. Říkám, třeba jsem v tom, třeba jsem, protože všichni byli tam samozřejmě, jo. Já neříkám, že jsem jako jí tam prodal, jo. Ale považuji se za jednoho prvního, z prvních APXkářek tady. A ty kytaře jsem věrný do dneška, už mám asi třetí, jo, teď. A vždycky, když jako je nějaká akustika, tak vždycky APXko. Pak mi ji ukradli. Tak zase APXko. A teď APXko chudák, prostě Pražce už tam nejsou vidět ani. Ta fakt má nahrán desítky tisíc hodin. Jako. A teď jsem prostě odřel hrozně a hrou hodně akustických jako koncertů. A no takže APXko začalo prostě opravdu být nemocný, ale hodně. Jako, že třeba master volum poťák jako tak od 12 do 3 nefunguje. Jako občas jo, ale spíš ne. Obzvláště, když oni takhle třeba škrtneš trikem, jo, nebo něco, tak najednou prostě ticho, tak na něj šáhneš. A tam je bohužel, já jsem to rozebral, hned jsem řekl, a jdeš. Teď jsem to otevřel. A tak z hrůzou jsem zjistil, že tam jsou tři plošňáky a na nich jsou plastový, prostě s plastovou tyčkou zapracovaný do plošňáku poťáky. Specifických rozměrů, žádný dráty k tomu rovnou do plošňáku, to znamená přesný rozměry nohou. Hajzlu a naprosto nestandard. No, jako. Nějaký repase, no. No takže bude to na repas, jako do toho nešahám, jako, protože ta elektrika je tak skvostná, že já tam nechci dávat fishmana. Jako. No, jasně. Já chci, aby někdo spravil tu elektriku, co tam je. Jo. Naštěstí můj táta taky viděl u mě APXko, taky trošku hraje na kytaru a koupil si tenkrát to APXko taky, protože ho viděl u mě, ale on na něj nehrál. Takže já mám jeho APXko teďkon jako nový, protože on je sice 20 let starý, ale on je nový. Naštěstí mu nevytekly žádný kondíky v té elektrice. Jasně. Jsem se říkal, ježišmara, když se do kondíku jako dlouhodobě jako neposílá žádná tak, elektrika, on vyteče. Tak jsem to prokouk, nic, je to živý. Jo, krásně to funguje na ty Pražce, jako tam není jediná dírka v tom. Jo. A tak tato ta půjde teď k doktorovi. Jako, jo, že elektrika, Pražce a budu mít dvě. Kolik vlastně máš kytar ve svý sbírce? Máš myslím to si, že 9. 9. Tak to už je taky slušný. Vlastně takže na každou věc něco. No. A střídáme, fakt je střídáme. Jakože. Já tohle bude dobrý, dáme na to. Jasně. Ale jako na koncert vozím Dinkyho, RGAčko, z plezíru občas RGAčko, jenom abych ji vyvenčil. Jasně. Ta je taky nemocná, ta je zraněná. Spadla mi. Mě. Spadla mi jenom na dlaždice, ale na záda hnusně. Jo. Neměl jsem streploky, vzal jsem si vyčvachtanej. Já se, v té době jsem měl vrzací streploky, hodně vrzací. Jakože a štali mě, sundal jsem je. Jasně. No a hned mi spadla prostě, protože ona mi padala, tato. A kvůli blbýmu pásu. Sundal jsem streploky, aby nevrzala a hned mě to strestalo, hodil jsem si ji, prostě dělal jsem bordel samozřejmě. Jasně. Bylo tam takový krásně dlážděný, nechápu, kde, já nevím, kde to bylo, ale bylo tam dlážděný pódium. Nebo aspoň cesta k němu, myslím si, že to byla cesta k němu. Dělal jsem si nějaký srandičky. Poslal jsem to po zádech na tyhle. Co, urazil si hlavu, nebo? Nestalo se vůbec nic, vzala se strašlivá rána. Ale úplně, ale taková hudební rána.
Tyjo, podle mě tam něco ruplo vnitř. Jako v ono, je, ono se někdy stane, že v tom těle rupne vlastně něco uvnitř, jo. Povolejí ty léta, ale ta kytara drží pohromadě. A stává se, že ty kytary pak začnou hrát úplně jinak. A mnohdy mnohem líp. No tak to se mi stalo s tím RGčkem. To je RGčko, já se bojím, prostě ty Včkový snímače jsou takový nic moc, jako jo. A skoro bych je vyměnil, jako miliony snímačů, no, který tam jsem... se může stát, že pak stačí jenom někde ťuknout, no. Třeba vo futra a může se to tělo úplně rozletět na dvě půlky. No. A já se říkám, když vyměním ty snímače, tak přijdu o tenhle ten skvělej zvuk, který mě vlastně na té kytaře baví. A to taky, no. Říkám, mě vlastně ty snímače vadí jenom proto, že vím, co to je. Ale říkal, vlastně ten zvuk se mi hrozně líbí. Mně se tohle stalo s jednou mojí kramerkou, já se sbírám kramerky a mám taky takový Včko, který jsme hráli tenkrát na Masters of Rock a teď jsem se tam těsně před koncertem postavil a najednou jenom z dálky vidím, jak ta kytara dělá takhle. A buch, a prostě jak to ještě to, ta hokejka, víš, tak jako kytara zůstala v celku, byla úplně naladěná, ale najednou začala víc rezonovat. Mm-hmm. Víš, úplně jsem cítil, něco tam zřejmě se stalo. Jo. Jako, jak se tam něco povolilo a něco tam jako rezonuje uvnitř, ale má to strašně jako skvělý vliv na ten zvuk. A máš jí? Mám jí, pořád. Výborně. Taky na ní nešáš, zachováváš status quo. Přesně tak. Ta už je naštěstí modifikovaná byla, už jsem si ji jako udělal podle sebe, ale to dřevo se začalo chovat úplně jinak od té chvíle. Tak to je stejný příběh. Já už to mi taky stih modifikovat, mimochodem to dělám s každou kytarou. Já taky, no. Rozpínačky hlavně, no, dělám jinak. Tak a já si měním hodně často snímače, různě jako elektriku, odpojuju tónový clony, to je skoro první, co dělám. Děláš treble bleedy. No, taky někdy. Treble bleedy, to dávám skoro všude. Jako. Já taky. Když jsou kytary, které to nesnesou, třeba to tele, tomu se to nelíbí. Mám to na teleti a tam se to hodí, celkem se to funguje, ale já tam mám dobrý snímače. Já tam mám Josefiny od Fendera a tam to skvěle funguje. A to, jako ten treble bleed je tam jako... Krásný, to moje s tím krotím vlastně s volumem, že jako když hraju na zadní, tak jenom lehce uberu prostě volum a on to chytne tu barvu, kterou chce, tak, no. Takže tam ho nedávám kvůli tomu, že bych... Ale na Žexu mám treble bleed, třeba na všech superstratech mám treble bleed udělané, jo, že vlastně jenom řeším drive tím. Jasně, no. Já si myslím, že kytara vždycky chce tak ten zásah, jako víš, jako, že ten, když si koupíš něco v obchodě, tak musíš si personifikovat pro sebe. Mám to taky tak. Kill switcher já mám strašně rád. Mám taky, no. Znáš ten, jak je na volumu? No já vždycky, jako, že jo, když udělám na volumu to je na mě moc blízko. Jakoby, jo, že zmáčknu volum. Já vím, no. Já mám normálně treble bleed, já vždycky oddělám vlastně tu novou clonu, tam posunu ten volum a ten kill switch si dám vlastně místo toho volum peťáku. Vyloženě. Protože já hraju třeba i hodně jako energicky a mám často problém, že si jako třeba straty jsou pro mě vražda. Překáží mi hrozně. I napal muting a tak a stlumuju si to. Takže dáváš jenom volum a clonu. Přesně tak. Jednotnej volum. No. Takže to jsou takový ty kytaristický jako forky. Tak já si myslím, že jsme ten tvůj muzikantský život probrali poměrně dost jako pečlivě. No. Tak se můžeme pohnout k těm našim reckám. Jak se na to těšíš? No jsem zvědavej, co tam máš? No to já nevím právě. Ty nevíš? Nevím, to neví nikdo. Já to říkám vždycky. Protože my vlastně bereme ty nahrávky tak, jak k nám chodí a nikdo je dopředu neposlouchá. Jsou to první reakce, jak ode mě, tak od tebe. A musíme to nějak okomentovat. Kapely nám to posílají sami, protože chtějí vědět můj, potažmo, názor mýho hosta na to, jak to je smíchaný, jak to hraje, co je to za muziku, jestli to je blbý, jestli to je dobrý a tak dál. No tak schválně. Dneska jsme tady dva producenti. No tak... Tak to bude drsný. Tak to bude drsárna. Jdem na to. Máme tady první pecku. Tu mi poslal Petr a jde o jeho kapelu Elementary. Petr píše, že mu to nahrávku údajně bubnoval nějaký jeden z nejlepších bubeníků v Evropě, ale já jsem jeho jméno si nepamatuju, takže ho neznám. A píše, že tam nejsou žádný autotuny, žádný prostě umělý věci, že to je celý, jako, že by to mělo být jako lidský takový a přirozený.
To jsem teda zvědavý. Víš, jo, tohle když někdo říká. Že jo. A nejsou tam žádný autotuny, takže je to falešný. No, uvidíme. Tak schválně. Hele. Nejlepší bubeník v Evropě. No, no píše podle jeho názoru, to znamená může... A znáš toho bubeníka? Hele, podívám se na to jméno, ale mám takový pocit, že mi to nic neříkalo. Delta Empire, to bude spíš jako jméno nějaký kapely, ne? Nebo něco, no. Že to nezní úplně jako jméno bubeníka. Mm. No nic, uvidíme, tak si to pustíme. Projekt se jmenuje Elementary Rohy trnový koruny. To byla nějaká gotika. Tak jdem na to. Dlouhý intro. Tyhle, to je intro. Porno. Na můj vkus se to hrozně dlouho rozjíždí. To jo, no. Možná jako součást nějakého konceptu Alpa asi jako... ...si sebe i vlastní duši, ze které se stal opar jedovatého metanu. Jsi možná větší, než jsi kdy myslel. Jsi možná lepší, než jsi kdy myslel. To jediné, co má smysl, ti protéká mezi prsty. Tvůj život skončil možná právě ve chvíli, kdy jsi nalhával, že se stal vítězem. Já furt nevím, co si o tom mám myslet. Zpálíš si půdu, po které chodíš, zatím jen doutná, použij petrolej. Nebo možná raději otevři oči a zasvěd svůj život tomu, co ještě zbývá. Přes tě mrází tvoj, rohy praskají polovní tmá. Zpěv je hrozně zamíchaný do muziky, je to český, ale vůbec tomu nerozumím. Nože s křípou v očích krás, osvěcené, náhrobí kámen růže. Ani slovo. Ani slovo, no. No ono je tam všechno zamíchaný do těch kytar, a i ty bicí by mohly být jako mnohem víc. Keratin, zlatý prach, schody k nebesu. Frazování pekelný. Kasta Boha na dosah. Krajina. No, tam bacha na to český frazování, ta čeština je na tohle z toho hodně citlivá. Tak bubry duní. Hudebně to není úplně blbý, nelíbí se mi teda ten zpěv. Věřím, že nebyl použitý autotune, je to docela výsty. No, nebyl no. Já bych ho klidně použil. Já taky příště. Kytary mají poměrně dobrou barvu zvuku, tam je to v pořádku, je jich tam teda děsně moc, ty bicí by měly být určitě v mixu. Když už je to ten nejlepší bubeník, veď? Hraje dobře, no. To bude jeden z těch nájemných za 200, za 300 Eček. To je možný, no. Z netu. Jako ten styl, jakým to je smíchaný, se mi nelíbí, jako je to takový hodně nepřehledný. Přijde mi, že ten zpěv je právě takhle málo, že se tam schovává právě ta intonace. Žádá, že kdybys příště použil ten autotune, tak by ten zpěv mohl být víc o 3 decibely vejš. Vrátí věc, nec, to,
teď ho přidal, když tam má to blití, tak ho tam se... Ale to je poměrně běžný, no, že... Jak přišel Murmur, tak už je, tak už je tomu rozumět. Už je tam pevnější v kramflecích, no. Je to docela kláda a už to trvá i docela dlouho. 4,5 minuty, no. My jsme to prokecali. No, oni, že těch zpěvů tam je docela hodně na sobě a ještě jak je to zamíchaný, tak je to spíš nepořádek. Takový, že... No. Není se tam čeho chytit. Dobrá, asi konec. Jo. Schválně, konec děla mistra, schválně. No, no. No, jako hudebně vlastně to nebylo úplně blbý, no, by to, ale potenciálita. Provedení teda bylo docela bídný, jako, nebo respektive ten základní zvuk byl jako v pořádku, ale ten mix byl teda dost šílený, takový hodně nepřehledný. Třeba barevně se mi ten mix líbil, jako barevně. No. A ty poměry jsou takový jako, že ano, jsme hrdinové, nedali jsme autotune, tak schováme zpěvy a nahrajeme přesto třeba ještě tři další stopy, bude, ono to bude jako větší. No. Ale ono, kdyby byla nahraná ta první stopa jako pořádně, tak si jí mohl dát víc. A mohlo tomu být rozumět a naopak mohly být míň ty murmury a víc to zpívání. Protože to je ten, jako jak se to dělá, že jo. Jakože ty murmury nemusíš tak hulit, stejně jim nebude rozumět ani když budou nahlas. No tak třeba jsou zpěváci, kteří zpívají právě murmurem a jim krásně rozumět, ale zase to o té technice, ta technika v tom zpěvu bylo to, co tam chybí. A samozřejmě od toho se všechno odvíjí. Jo, a takže ono jako není žádná frajeřina, nebo není to ostuda použít autotune, když to dává smysl. A je to škoda, protože, jak říkáš, měl spravdu v tom, že jako barevně ten mix nebo ten zvuk vlastně byl vlastně v pořádku. Dobrý zvuk bicích, dobrý kytary. Kytary dobrý. A všechno jakoby dobrý, ale ty zpěvy a ten styl, který mi to smíchaný, to sráží jako. A odpustil bych si úplně, no, když ono to je možná celý intro na disku, tohleto. No, to intro bych si klidně odpustil, šel bych rovnou věci, teda. To já taky. Že no. Třeba přesně můj život ještě neskončil, mluví o tobě. Takhle, pokud to je věc, kterou posíláš třeba jako single sem na recenzi, nebo tím chceš zaujmout někoho na YouTube, tak to intro bych rozhodně úplně vyhodil. Začal bych hnedka jako jasně, no, jasně. A nářez. Bacha na tu, jako, já bych si dal bacha obecně na tu jako druhou osobu, jo, jako v těch textech, jako přesně, jako tvůj život skončil ve chvíli, kdy jsi myslel, že seš tam, to jako není případ každýho, kdo to zrovna poslouchá, jo. No, je pravda, že se to... Jako, trošku necnost prostě jako českých textů, že jako je tam furt jako to ty. Ono se to nabízí, no, samozřejmě, protože v té angličtině je to poměrně běžný, ale jak říkám, no, ta čeština se vnímá trochu jinak a když už jsme u té češtiny, no. Tak samozřejmě ty důrazy... Ty krátký a dlouhý. Krátký a dlouhý, otočený, to se neposlouchá úplně dobře. To už bylo v básníkách, že jo? Přece nebudu zpívat kus chléba. No. Tak to vypadá blbě. Jo. Samozřejmě třeba v moderním popu, moderním rapu už se to celkem jako běžně otáčí, ale to je úplně v jiném kontextu taky. A hlavně to dělá Ben Cristoval. A to není metalista. A to není metalista. Do metalu se to fakt nehodí. Hlavně tam říkáš nějaký sdělení, který my jsme mu nerozuměli, protože jak se ten zpěv je tam zamíchaný, tak mu prostě nebylo rozumět. Absolutně. A to je další věc. Přesně, no. Kdyby jsi se snažil, tak bys to možná i rozuměl, nebo bys musel přečíst booklet. A teď je jenom otázka, jak moc závažný ten text je, aby se jako po té snaze jako to rozkodovat nezjistil, že je to třeba banální. Těžko říct, mně přišlo, že právě textově by to mělo být jako nějakým jako důležitý, že tam chce fakt jako Petr sdělit něco fakt jako důležitýho. Jo? I z toho napětí v té skladbě jsem cítil, že to tam hraje velkou roli, ale... Bohužel jsme nezachytili tu myšlenku, přesně, no. Ani jeden. No. My tady vždycky na konci dáváme takový to palcování, jako nahoru, dolů, prostředek. Já si myslím, že tady se to ve mně trošku pere, protože hudebně se mi to fakt jako líbilo.
Jo? I já mám rád progresivní věci, které nejsou úplně na první dobrou. Mám rád věci, které jsou trošku jako, že musíš přemýšlet malinko za roh. A to tady všechno bylo, jenom to bylo zkažený tím, tím divným mixem a tím divně udělaným zpěvem. Takže na palec nahoru to úplně není. Ne. Ale na palec dolů to rozhodně není. No, na prostředek bych to viděl. Na prostředek, takže jako takhle pokračuj, takhle, má to potenciál, je to fakt jako zajímavý. Ale přehodnotit určitě. To zpívání. Producenta si sežeň. Jo, někoho, kdo teda zpívá, producenta zpívajícího. Tak. Ať to máš v jednom. Prostě jenom je producenta, který zpívá, anebo jenom prostě učitele zpěvu. Není ti tyhle, pokud možno rockovýho, že? Který zpívá česky. A když to může trvat dlouho, ale já si myslím, že jako producent, který to uslyší a hned ti řekne, hele, to je blbost, udělej to jinak, tady to si to... Ti hned řekli, hele, spíš, nemůžeš dát krátký přes dlouhý, tak, dej tam jiný slovo, aby ti to vyšlo. No. Ale jinak tam cítím obrovský talent. Bych si tam napral, hele, tyjo, to... Nic se nestane, jako to, jednak, hele, jestli ho tam dáš nebo nedáš, my to fakt nepoznáme, protože to uděláš dobře. Přesně. Když se autotune udělá dobře, to není tak, že ho dáš blbým nastavení a každý to pozná, že? Ne. Prostě uděláš to růčo-fůčo, dobrý producent ti to udělá. Ty to neuděláš, ty to naspíváš, dobrý producent, jo, jasně, projede si to, ale za hodinku máš vyléčený zpěv, nikdo nic nepozná, ani mi ne. Jsme na to už tak zvyklí. Jako prostě slyšet ty naladěný zpěvy, že vlastně já po sobě nepoznám, kde jsem ladil a kde ne. Jakože prostě musím mít několik jetí toho zpěvu. Poprvé jako největší průšvihy, pak takový ty drobný, na který jsi zapomněl, ty to naladíš. Jo. Někde ti to přišlo předtím dobrý, ale ten jak máš naladěný ten zbytek, tak to je přesně to místo, který doladíš v druhém jetí. Jo, a ve finále ani nevím, jestli jsem ten konkrétní zpěv ladil nebo ne tomu, nebo tomu, když to slyším pak v rádiu. Jo. Je to tak? Já to mám úplně stejně, samozřejmě. Jo. A hlavně, jak říká Pavel, my jsme prostě tady, jako hlavně na té evropské, potažmo americké, anglosaské scéně, si zvyklí poslouchat tu produkci tak vyčištěnou a tak doladěnou, že už vlastně... Bubny se rovnají, všechno živý. Se rovná. Jo, takže vůbec bych z toho neměl. A hlavně bych to vůbec nedával jako superlativ, jako bychom naladili to prostě. Přesně tak. To je, když přijde kuchař a řekne, hele, není to osolený. jakože to tím má být jako lepší, jo. Protože je to zdravější, takže to bude hnusný. Takže to bude hnusný. Jo, takže to ne. Ne, ale každopádně já tam cítím obrovský talent a obrovský jako chtění udělat to jakoby správně, ale chtělo by to malinko na té cestě se nechat nasměrovat. Producent, studio. Jasně. A trošičku řešit tyhle ty věci. Možná to studio bylo dobrý, možná stačilo ten producent. Ano, no možná přesně tak. No to znělo jako, to, že ten chlápek za tím pultem za to úplně nemůže. Je to tak. Půjdeme na druhou pecku. Máme tady druhou pecku. Tu mi poslala kapela Delord, rocková kapela z Brna. To stačí. A píšou, nahráno v domácím studiu, máme i lepší skladby, nicméně na studio se nejsme schopni pořádně všichni sejít a hlavně pořádně se cvičit. To je docela zvláštní tohle to napsat, viď? Teď nevím, jestli to je to má být dobře nebo špatně. Je to takový ten alibismus, jako hele, víme, že to stojí za hovno, ale... Tak schválně. Tak třeba na nás nebudeš tak zlej, když ti to takhle napíšem. Jo, no tak... Jsme z Brna, nejsme schopní se sejít. Čekám, kdy napíšu nějaký pozitivum. A máme i lepší skladby. No, jo, že nevím, no, jako je to takový zvláštní se takhle představit. A tak si to poslechneme. Kapela Delord, uvidíme, co to bude. Rock je hodně široký pojem. Jasně. Tak uvidíme. Ale proč ta kapela něco točí, když není schopná se cvičit vlastně? No to já bych... Mě by to ani nebavilo. To není úplně chvíle na to něco točit, no tak schválně. Tak jo. A zní to jak z domácího studia. Jo. První a hned blbá. Rána. Vedle. Korbele vína na stůl, dej. Rozí šestící rozžíjej. Dobrý hál.
No tak tohle to je na úrovni demosnímku, který jsme točili někdy v roce 85 na kazeťák. Kolik vám je, kluci? Laj, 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 laj. Ale proč píšeš do klipu laj, laj, laj? To je lyric video. A to tam nebylo třeba. To je krp, ne? Asi. No tak tady je špatně úplně všechno, bicí nešlapou, je to takový hodně rozkulhaný. Přes den mrtvý v rakvi spí. To solo mě úplně ničí tam, ty úplně. Já si vou upírech. Co je moc není těm klukům? Já se právě obávám, že je. Podle toho hlasu bych typoval, že to bude už... Tyve, jestli je to 30 plus, tak je to pěkný průser. Jako jsme hráli s Hroší farmou, jako. No. To nám ale bylo 16. Přesně no, o tom právě mluvím. Jako tak... zvukově, jasně, domácí studio, kluci nevědí na co šáhnout, takže to zní z prdele. Ale... ty výkony hudební jsou teda na základě, na úrovni jako 13-letých, 14-letých začínajících no. kluků, jo. Takže pokud je vám tolik... Tak v pořádku. Tak v pořádku, ale jestli je vám víc jak 25? Možná i míň, no. Víc jak 20? Tohle, jestli je vám víc jak 20, kluci, ty jo. Ať zní teď nocí náš krvavej ráj. Tyva, jak zní ráj? Teď jsem se chtěl právě zeptat. Ale musím říct, že ta kapela se popsala poměrně přesně do toho e-mailu. Přesranej master tam. Trošku clippingu, ale to bude možná i přeřvaný mikrofon. No. Blesk, tyjo. No, tohle bylo... Tyjo, vlastně... a počkej, nemají tady fotku? Hele, asi ne, na YouTube to moc nebejvá, jako, fotky. Kluci, tyjo. Můžeme se podívat na to, na Facebook. Jdeme vy to. Co to říká? Jdeme vás prolustrovat, kluci, tyjo. Jestli tam uvidíme nějaký, tyjo, jako strejdovský ksichty, tak to bude palec dolů, ale... Hele, podíváme se tady. Protože... Jako bereme jenom ksichty s uhrama. Tam je to v pořádku. Podíváme se na mobilu, protože tady jsem přihlášený na Facebook. Ale... Delort, jo? Ale to jsme tady ještě nikdy nedělali. Musíme se podívat, co jste zač, Delort. No jo, ale. 164. Jo, nepíš to všude kapela z Brna, ty. Kluci. No, těm je hodně, těm je tady tomu. Ty vole. To je 30 plus. Kluci, tohle je 30 plus. To už byste měli dělat úplně jiné věci, ale... Ale tak, jestli jste tu kapelu měli na Gimplu a teď jste ji oživili a tohle je jedna z vašich prvních pecek, tak jako jo, ale... To už nostalgie tak... je zákeřná věc. Nostalgie je zákeřná věc, ty, to je, když jsme teďkom vypustili... Jednou jsme udělali koncert, no my jsme to udělali dokonce, jo. Jako. My jsme to opravdu udělali. Jako asi nějaký 30letý výročí, nebo jaký to byl někdo vymyslel z té staré party, jako že se dáme dohromady, ale je fakt, že všichni jsme se trochu posunuli a zahrali jsme to, jak to hrajeme teď, teda. Jasně jako. No. Ale teda blbý to bylo i tak, jo, ale naštěstí to nebylo veřejné. Hele, tady jako Delort, v podstatě na tom fakt není co hodnotit, to je prostě jako, to je explicitně špatný, jo, to je... jako pokud vás to jako baví a chcete jako si tím bavit, že zahrajete si občas pro kamarády někde v místním v Oupírech, tak jako samozřejmě jo, běžte do toho, ale jako prezentovat se s tím na YouTube nebo vůbec jako s tím líst do nějakých jako
Vysledce, jako to nemůže brát nikdo vážně tohle. Ne, tohle fakt patří do klubovny. No. Jakože jestli máte kámoše, který prostě vám to žrali, když vám bylo 16 a oni už jim je taky 30 plus. Jo, a zazpomínáte si prostě na střední školu, tak úplně v klidu, jako. Jsou i jiný, kteří to dělali, ale fakt jako bych do toho netahal, jako netahal veřejnost, jo. To fakt může udělat kapela, který je prostě do 20. No, přesně týhle, tak. V tomhle levelu. A tu bych s radostí podpořil, jo. Jo, to, spíš... proto jsme to lustrovali, jakože třeba bychom tam viděli prostě nějaký... No, jako tohle to prostě, no, to nemá jako úplně smysl vlastně nějakým způsobem k tomu cokoliv říkat. Já si myslím, že tady nepomůže ani producent, jo. Tam bylo slyšet, jak je tam prostě elementárně ne, všechno špatně hráčsky. Ta rozladěná soulová kytara mě zabíjela. Hlavně přes zpěv, že jo. Ještě melodie jde hrát do zpěvu, jako. No. Já vím, že se to dělá jako na Gimplu, no. Ale jinde ne, už pak. Tady v tom našem hodnocení, já nevím, no, jako... No tohle je dolů. Tohle je dolů, viď? Tohle je dolů, prostě. No. Sorry, ale... Ale poslali jste si to sem sami. Jasně, a ještě jste to uvedli, vole. Je to tak, vy jste si to napsali už sami do toho e-mailu a měli jste teda 100% pravdu. Než se pustíme do třetí pecky, tak tady mám takovou tu svou sociální chvilku, výzvu k vaší akci. Protože pokud se vám líbí to, co tady dělám, tak dejte prosím odebírat můj YouTube kanál, tady dole pod videem tlačítko subscribe, odebírat, je tam i zvoneček, na který, když si kliknete, tak vám bude chodit upozornění na věci, které jsou tady nový. Já jsem zjistil nedávno, že to tlačítko už není tady, na této straně, ale že je někde uprostřed. YouTube úplně přes změnili layout vlastně pod tím videem, takže říkám radši, že je to pod videem. Co ty, máš nějaký svý sociální profily? Takhle, mám pavelvarcel.cz a tam jsou ty rozbočky. Jo. Takhle z hlavy si samozřejmě jsem na Facebooku, Instagram mě hrozně nebaví, já nejsem fotkový typ. Ne, mě to baví možná víc, než jo. Ty je tam míň stupidních věcí, respektuji, co se týče jiných věcí. Nejsem vyloženě sockovej, ale jako nepodceňuju to, takže jako jo, ale udělal jsem si na moje site, kde jsou rozbočky, jsou tam všechny ty galerie, hlavně je tam kalendář, takže moje pavelmarcel.cz. Na to jsem mimochodem koukal, se to a ty tam ty uličníku nemáš žádný bio, já jsem se tam o tobě vůbec nic nedozvěděl. Vím, kdy hraješ, vím, kde hraješ, není tam to, co jsem tady z tebe vlastně dostal. To tam není, no. Si tam pak můžeš dát video, jako hele, tady to všechno. Jo, ale já tam dám to video, samozřejmě tam, jasně, bio, a dám tohle. Takže my to dáme samozřejmě Marcelovu, ty vole, Pavlovu. Jasně, pavelmarcel.cz, Marcel se to můžete rozkliknout, tam se dostanete i na socky, a hlavně se tam dostanete do kalendáře, kdy hraju. Tak a můžete se jít podívat na koncerty. Tak, to je to, co dělám. Tak. Hraju na kytaru. Jasně, a dobře, celkem dobře. A jo, to? Šumem vybrkal. Zahrál bys tu melodii, co hrál ten kytarista v té předchozí kapele? No, jako kdybych se kdybych tak týden na tom makal. Takhle stejně? No, právě ty. Hlavně tak pěkně se trefí do toho zpěvu. Jako. Aby mu nebylo, ono mu bylo rozumět, jo. Se toho nebáli, jo, tam nakouřili a ještě to tam dali v textu. Tak jo, jdeme na další skladbu, tu mi poslala kapela Pepper Jam, tu už jsme tady jednou měli a tak trošku jsem se jakoby pozastavoval nad tím názvem, že to je vlastně jako Pearl Jam, jako Pepper Jam. Aha, on to bude totiž, to bude cover band, co? Ne, není. Není. No. A pozor, zase je tady zajímavý e-mail, poslali. Posíláme ti náš nový protiválečný single, nazvaný Vlčí máky. Ne, ty Vlčí máky, to se dělá jenom v Anglii, ne? Ale... A Vlčí mák, hlavně protiválečný, jako jo, proč ne, ale myslím si, že ta doba protiválečných skladeb už je taky jako co je pryč. AB Records? Natáčeli to ve studiu AB Records. Znáš AB Records? Neznám. Andrej Babiš. Ty vole, Andrej už nám fušuje i do toho. Ty vole, Agrofert už má i studio. Ty vole, divize nahrávacích studií, ty vole, no tak to jsme v hajzlu, ale. To jsme v čudu, ty vole, ten nás brzo zaklek nebude. Budu moc rádi, když ho zařadíš a ohodnotíš ve svých reckách. Tak se na to budeme podívat. Pepper Jam, Vlčí máky, protiválečná věc. To já se tady k tomu vždycky stavím tak jako rezervovaně, protože já moc jako... Až na malý výjimky uměla to třeba Metallica ve svých mladých letech, že dokázala být jako protiválečná, dávalo to smysl, ale myslím si, že to je taky hodně tenkej let. Je no, to snadno sklouzne do
takovýho dětinčská kotva, veď, a podobně. No, no. Takový chcimír. Kdo ne, že? Kdo ne, všichni ho chceme samozřejmě. Právě. Bez pochyby, ale zpívat se o tom úplně nemusí. Úplně nemusí. Tak poslechneme. Teda. Standardní brnkajda. Bubny v pořádku. Stíny, pocity neživý, v nároči oblaka šedivý, víno se změní v blín, vlčí mák vůně kopretin. Víru pevně si schováváš, cestou vláš. Víru si schováváš. Jako já jsem to čekal, textově je to prostě klišé na klišé. Teď už nemůžeš to dát, přijdou rána zádivý, nemusíš se bát. Teď už nemůžeš to dát. Ta druhá osoba. Zvukově je to celkem jako v klidu, tam k tomu nemám žádných vážnějších výhrad. Já bych se reangažoval, abych tam domedal text o pivu, tyjo. Že by to k tomu se dělo víc, jo. Je to takový trošku agro. No jo, já bych se to, já z toho nebál, někdo to dělat musí, jako. Přesně tak. Duše z popela, víš? Tam jsou všechny ty kliše, které si dokážeš představit. Jo, jo. A při tom stavě teď už nemůžeš to zdát, by bylo dobrý, když jako jdeš domů z hospody, že jo? Přesně tak. Kdyby to bylo o tom, tak je to normálně úplně na pohodu. Vstávej, teď už nemůžeš to zdát. No jasně, vstávej. Jsou rána zářivý. Mě teda i ta melodie, respektive tak, jak je to postavený ten refrén, tak mě to trošku právě hází do takových těch děčínských kotev trošku. Je to takový hodně oldschoolový, takový osmdesátkový, jak ty big beatový kapely se snažili vlastně nebejt úplně na té hraně, tak dělali přesně tyhle ty věci. Takový... Docela dobrý solo, by the way. No. Odvážný. To bylo hodně odvážný. Nebojí se toho. Dobrý tón i. Je zbytečně zamíchaný do té muziky. Mohlo být klidně o 3 decibely vejš a vůbec by to nevadilo. Já bych to neuvěděl jako protiválečný song. Nemusíš se bát, stále. Modulace. Teď už nemůžeš to. Já bych to bral jako song proti usínání v hospodě. To je nápad. A kdyby k tomu byl adekvátní videoklip? Přesně, vstávej, přesně, vstávej! Ty vole, hele, kluci, ty vole, to se dá vrátit, hele. Z toho může být hit. Udělejte verzi... Udělejte jiný klip. Ty vole, do prdele s těma křížema, to je starý, to už udělalo milion kapel. No, je to tak. Jako to s těma hospodama udělalo taky milion kapel, ale prostě to je docela nosný refrén, vstávej, nemusíš se bát. Ono, když je udělaný to, budem to, nazveme to pravým jménem, to agro, když je to udělaný jako správně, tak je to vlastně jako zábavný. To je vlastně, jo. A jak říkáš správně, někdo já to dělat musí. Já jsem to taky dělal. Já teda ne, já jsem se tomu nikdy jako nepřichomej. Ale samozřejmě jsou kapely, které to dělají výborně, jo. A vlastně má to na tom trhu svý místo. Tohle je takový jako pro nikoho, tyho. Přesně, hele. To je takový jako divnej, jako neopunk. Trošku s big beatkem, no. Jako českým, no, takovým tím agro big beatem.
A textově tohle vám žádná 14-letá, 16-letá kundička, no tak to, na už to nebude, jako, prostě to nikdo nepochopí, jo. To nikoho nebude bavit. Jo, a vy jdete vlastně takovým jako neurčitým směrem, že ta skladba je fakt jako pro nikoho. No, ale to je ono. Jo, že jako koho to kurva zajímá. Jako... Jasně. Jako, že nevím, no. Ne, ale hele, jste kousek jako od toho, já bych to jako úplně, fakt bych to jako nehanil, hele, dobrý agro. Jako fakt hrajete dobře, mám jako žádné jako... V rámci stylu. A Pavlovi se líbilo solo, což je co říct. No. Až ten konec byl takový hodně zmodulovaný. Ale jako, jako jo, no. Ale když v rámci stylu, jako může to být trošku jako... A tak, jako... Přes jako proti srsti. No, minimálně hodně překvapil v tu chvíli. No, kdo to vyhlásil? Odvážný lokrický vstup do sola. To bylo, když jsem šáh prostě přesně o půl ton vedle. A vyjel jsem nějaký běh prostě do mého opražec, že? Protože jsem měl prostě, jestli tam není něco pěknýho dole, že jo? A úplně o půl ton prostě, ale celý, dojel jsem to. Jako pak jsem se teda našel, jako v půlce toho liku jsem se prostě našel. Myslím, že to bylo v Alabamě, jo. Jo, jako v Alabamě, že jo, kterou každý zná, že jo. No a přišel ke mně prostě takhle, Majka říká, odvážný lokrický vstup do sola. To říkal, ty vole, tady jedu, ale pozor. Teoretik, ty, ale jako vtipný, že jo. Takže jako bylo tam spousta odvážných momentů. A myslím, že jako, když se to srovná s těma kapelama, co tady byly, tak tyhle mají aspoň jako... No, ale mám pocit, že jsou trošku ztracený v tom vlastně, pro koho chtějí tu muziku dělat. Tak. Jo. A to je někdy to nejdůležitější, co byste si, když zakládáte kapelu, měli jako uvědomit. Jo, že vlastně... Komu pro to koho slouží? Přesně, komu to slouží, pro koho to chcete dělat a jak to chcete dělat. Já si myslím, že jako vy umíte hrát, tam nějak jako nebyl nějaký elementární problém jako u té předchozí kapely, s tím jako problém není, zpěvák má absolutně adekvátní hlas k tomu, jako, ale prostě tento téma, to zpracování bylo fakt jako patetické. A kousek od toho, stávej! Stavivový hit jak svině, by si chlapi mohli zpívat, když jdou z hospody, jako tohle, to úplně na pohodu. A to tady ještě nikdo neudělal. Rádi jsem se učil hrobařem, hele, to je prd, tohle, vstávej! Jak se říká, to je blbý, to by se mohlo líbit. No, to se bude líbit. Hele, zase no, jako na palec nahoru to není, jako to ani náhodou, ale rozhodně to není na palec dolů, protože tam cítím jako určitý kumšt a zase takový jako určitou dávku jistýho talentu. Takže já to ta zase vidím tak nějak jako... Tak jo, já to trošku jako dám mezi. Už ty tam... zvedneš to, jo, ty už tam vidíš já to. Já už tam vidím to stávě, já už vidím ten druhý klip, jako. Takhle schoďte a udělejte ten správný. Tak schválně, challenge. A pošlete to sem! Tak jdeme na čtvrtou pecku. Tak čtvrtá. Tak schválně z nás čeká teďka. Poslala mi to kapela Balkon. Výborně. Dobrý název. Poslal to přímo Radovan, nebo poslal to Radovan, předpokládám, že je to někdo z Balkonu. Někdo z Balkonu. Jsme mladá tříčlenná metalová kapela s Kuřimi, vznikly v roce 2021, tak to jsou fakt jako asi mladí kluci. Stylově se pohybujeme někde mezi trash, speed, heavy metalem. To tak patří, to se tak má v tom věku. To by mě mohlo i bavit. Poslali mi skladbu The Curse z již vydaného alba Slave to the Machine. Je tam hned tadyhle zlověstná větička, ale nikdy jsme se nesnažili žánrově charakterizovat. Jasně. Kluci, nedělejte tohleto. Nedělejte, stůjte si za svým. Stůjte prostě. Si, jen si to pojmenujte. Jo, přesně tak. Jo. Nebo to pojmenuje někdo jiný a to se vám nebude líbit. Přesně tak. Slave to the Machine. No, tak uvidíme, no. Tak co se týče názvu, tak tam ty žánrový kliše jsou všechny vlastně jako... V pořádku. V cajku, tak jdem si poslechnout muziku. I když je Balkon, Trash Speed. Trash Speed nevím. Pokud Balkon neznamená něco v hinduištině, něco jako třeba bohyně smrti nebo tak, tak... To bude prostě Balkon. Tak je to asi Balkon a je to divný. Poslechnem to. A je zase intro nějaký, a bude to asi klip z děje. A kouříme, kluci, ty vole. Ale kluci už kouřej. Mm-hmm. Taky jsem kouřil, když jsem byl na střední.
snížený začátek. Ty vole, to je divný zvuk. To je takový zvláštně vykouslej zvuk kytar, no. Víc, takovej. Trošku to drhne mezi zubama úplně. Ale celkem stylový. Hrajou dobře ty vole, jsou malý. Ta německá angličtina. Zní to jak starý německý trashový kapely z první půlky osmdesátek. To je dobře, že v tom někdo pokračuje ty vole, mladý kluci. To jsou dneska těch kapel je poměrně hodně. A jsou kapely, které z něj i mnohem líp, jako jo. Ale tady se tím... Jo, to má potenciál. Kolik může klubům být? 17? Ty vole, to hrajou dobře na 17. To bychom takhle nehráli. Teda já ne. Já taky ne. Pěkně. Ta praváčka dobrý. Jo, jo. Akorát se mi nelíbí ten kytarový zvuk, je takový zvláštně vykouslej. On neví ještě. Tam měl v tom studiu sedět někdo, kdo by měl vědět. Nemá tam vzduch totiž. To strašně udržky takový. Nějaký, nějaký maršál, že jo? A má sundaný středy určitě úplně dolů. Ty vole, to není Metal Zone, ty vole. Že jo, zní to tak jako, no. Ale zase stylovka, ale. A kluci hrajou dobře, ty vole, jako, a je to takový fakt jako dobrý. Ty vole, tomu bylo 16. Ta basa tam dobře jako jede. No. Já má jenom kratší vlasy, on vypadá mladší. Jasně, ale ten má budoucnost, ten kluk s tím Jacksonem. Hazí řepou. Mně se líbí ten zpěv, je to takový ten německý přízvuk jako, tvrdej. Ty byla bych to rovnou zpíval německy. To už by nebylo ono, to musí být právě takový ten německá angličtina, aby to mělo ten vibe. Das ten... ist geil. Ne, nesrát se s tím. Jasný. Dive bomby, ty jo, prostě. To je trošku chcíplo už. Je to dlouhý. 4 minuty, no, a ještě minutu 15. To je ten produkční zásah, tady už, tady už měl by konec. Ale smrtelný konec. On možná přijde. Bohužel. Druhý solo. Vidíš, že na sola si ještě úplně netroufá. Jsou to spíš takový jako melodie. Už, jo, už to trošku. Yes. Flusnou do kamery, výborně. No a to je ten konec, který měl být před minutou. Před minutou a půl už. Takováhle skladba musí mít tak maximálně 3.30, jako. Víc už. Přesně. A dobrý konec, to bude ustříhnout normálně, na brutál. Logo metalový. Zvláštní název Balkon pro takovouhle kapelu, ale musím si říct, že teda
to celý jako překvapivě velmi dobře fungovalo a pro mě jako milovníka toho protometalových, těch protometalových osmdesátek, je to jo. Fakt jako, úplně jsem se vrátil o těch 35 let zpátky, 40 let. Já taky. Jo. Já taky. Do toho roku 83-84, kdy jsem začal se vozit ty desky z Německa, těch kapel, který přesně takhle zněly. Hmm. Takhle blbě vlastně svým způsobem. Jako nedokonale, ne blbě, to je špatný slovo. A vlastně... Bude to, ten zvuk je stylový. A postavilo je to vykostěný Marshall. No, přesně no. Tu bosáckou krabičkou na koplej. Asi. Znělo to tak. Ale nebyl... Buď to byl Metal Zone, a nebo to bylo moje Distortion. Nějaký Distortion, no. Já skoro bych tipnul na Distortion, no. Oranžové Distortion. Líbilo se mi to i jako hudebně. Tam je bylo všechno správně, samozřejmě, jak jsme říkali, ten kytarista se ještě netroufá třeba na ty sola, ale to přijde. To přijde. Ale potenciál tam je, ta pravačka je. Skvělý, pravačky skvělý. Výborně napsaná basa, že to nebylo takový to jako otrocký kompírování těch riffů, že tam občas jako zahrál tu vyhrávku. Všechno to vlastně na to podle mýho názoru vám není víc jak 18, jako 17. Tak na ten spojí. Co by za to jiný kapely třeba z Brna dali, že? Kterým je jednou tolik. Jo, takže je to zábavný, prostě tam bylo všechno. Zařadit se to dá i do toho treše, jak oni tam říkali. Jo, určitě si stůjte za tím žánrovým jako ukotvením, neříkejte nic, že nevíte vlastně, jak o tom mluvit. Je to prostě standardní speed trash 80. let a la zraný, nevím, SDI, jo. Destruction. Možná malinko nějaký jako ty víc heavy kapely, co vlastně Gravestone a podobně. Přesně, kdyby to bylo trošku víc disharmonický, tak to mohl být Raný Vojvod. No a to taky, no, máš pravdu. To taky moc nebylo, když začali s těmi. Nebylo a zněli vlastně nějak podobně. No, jako. Je to tak. Hele, super kusy. Jiný by to ustřih jako producent. Tady, jo, rozhodně. Je tam taková hluchá minuta. Po tom prvním sole by to mělo jít do toho roztřeseného konce, jako to, a to finále je dobrý, jako. Já si myslím, že normálně to půjde udělat normálně s tím masterem, no tak tady, k sobě, super, pecka. Jasně, no. Jinak, jo, super, já můžu dát s klidem jako palec nahoru, no, je obrovský potenciál, je to super muzika, vlastně jen tak dál. Všechno správně, jo, jen tak dál. Tak jo, máme tady poslední věc, jak jsi z toho užíval? No, zatím dneska vyšly hodně zajímavé věci. Jako, ze začátku to vypadalo zoufale, ale Balkon to dost rozčíst. Balkon to spravil. Tady teda ještě bych chtěl říct, jestli byste se nechtěli trošku zamyslet nad tím názvem. I když na druhou stranu, vlastně v rámci metalové scény, jenže když si dáš do Google Balkon, tak co ti no, asi vyjede? No jo, kluci, ty vole, to jste nedomysleli, ty vole, že Balkon bude to všude balkonový dveře, ty vole, no. Vlastně, ty vole. Třeba Balkonátor, kdyby se jmenovali. Mm. S přehlasovaným O ještě. No, Balkon. Balkon. Ne, to je blbý, to ono to nebere diakritiku. Jako je to takový docela nešťastný název. No. Zaprvé teda je to takový, když jsme to otevřeli, jak jsme si říkali, to je divný, veď, to je jako název. A potom vlastně jako to ani nesedí k tomu, co hrajete. Vy jste se měli jmenovat třeba Infernal, nevím, něco. Hrobor. Hrobor. To ne. To je docela... Hrobor. Brambor. Zpátky k naší pátý věci. Ale zase se to dobře pamatuje, Balkon. No to jo, ale nenajdeš to. No. To přijde. Přijde. No. Třeba to kluci ještě nějak přehodnotí. Tak jo, jdeme na tu pátou věc a to je kapela, kterou zase naopak, ta už toho má za sebou hodně, Time Passion. Mají venku nějakou poslední album, co jsem chytil z e-mailu a poslali skladbu Shadow Play. Poslal mi to Standa Jelínek. Já se s ním znám tak spíš jako z virtuálního světa. Ale vlastně nejsem si jistý, jestli jsme se někdy potkali naživo. To není tam ten standardník. Ten slavný český kytarista, slavných velkých jmén českých, myslím si, že rozhodně není. A žije? Standardník, tenhle ten určitě, ale no. Ten s tou růžovou kramerkou, no. Tak ten si nejsem jistý, ale asi jo ještě. Jsem strašně dlouho neviděl. Já taky ne, ale myslím si, že když tu byl nedávno Olda Krejčoves,
tak jsme tak na něj taky přišla řeč a snad mi říkal, že jako, jako ještě, jako, ne, to nevím, jestli to byl jako hraje. Velký gitarista, velký hráč. Skvělej, velký, no. Jo, jeden z takových těch fakt. Možná jako... ještě je, jo, možná by mohl poslat něco do Rece. On ale úplně zmizel vlastně z radaru. Jako. No úplně. Já nevím, jestli třeba něco dělá, nebo jestli už jenom počítá tam ty jamy. No, myslím, že v Česku ne. Jasně. Ale... Každopádně a když jsem byl starý jako balkon, tyjo, tak jsem to snížděl. Jako. Tu jeho slavnou kramerku bych bral do svý sbírky kramerek teda. To zase jako, že jo, no. On měl na těch českých mistrech rockový kytary strašnou věc přece, jako brutální. Je to pravda, no. No, tak to je jiný se vrátíme tady k tomu našemu standovi Jelínkovi z Dying Passion. Poslali skladbu Shadowplay z jejich nového alba. Já mám pocit, že Dying Passion jsou takový jako progresivní nějaký jako metal, ale já jsem je naposledy slyšel někdy před 15 lety možná, těžko říct. Poslechnem. Aha. To ale dobrý, Star Wars. Možná generovala nějakou umělá inteligence. Stopro. Jasně, na Marsu, to je nějaký těžební vozítko. Mě zajímalo, kdo vzali to video. No, ono se to dá dneska už poměrně s úspěchem vygenerovat s pomocí AI. Já se v tom úplně nevyznám, takže... nevidím to zákulisí, ale... Tohle je, myslím, zpěvačka. Já jsem to čekal, že to bude hrát dobře, tady asi nemá smysl ztrácet čas s hodnocením zvuku, ten je dobrý. Tam jsou český hasicí přístroje. Hle. Tak to bych vůbec jako ne to. Tomu bych vůbec nevěnoval pozornost. Jseš dobrý, že jsi z toho všim. Ne, a co jsou ty CK? Tady je vidět, že to dělá jako parta prostě muzikantů, který jako vědí, kam šáhnout a co dělat. Mají rádi science fiction. Mají rádi science fiction, je to hezky napsaná věc, líbily se mi ty vokální harmonie v refrénu. Oni byli tak jako hodně zamíchaný, ale dělali tam docela dost práce. Dvojměsíc. Hezký detail. To vizuální stránka toho klipu je super. Lampa. Hele! Má to hezkou atmosféru. A ten klip k tomu krásně sedí. Hezky. No, krása. Little
lehká dynamická změna. To je z Interstellaru tohleto. Jo, máš pravdu. Má to Interstellar. Já jsem chtěl říct, že už jako předtím, že vlastně mi to atmosférou právě připomíná Interstellar. No jasně. Oni to nakonec přiznali úplně natvrdo. Klip byl moc pěkně udělaný. To bylo dobrý. Viď? I hudba se mi líbí. Vlastně mě to vtáhlo do děje. My jsme do toho ani moc nekecali. Čím jsi no, z toho? No, takže... Tak já bys... Ještě to pokračuje, hele. Titulky. Já to už jsou... Co, a píšou tam, kde, jak to k tomu přišli? Ale to nepřečtu nic. Nevím, já bez brýlí. A je to navíc ještě tak jako divně. Ty vole, tak tohle není nic pro nás, vole. To nepřečtu. Je tam napsaných několik designérů. Svárov tady vidím. Natáčeli muziku. To je mrňavý to. Je to růžový na modrým, to není jo, úplně to kontrastní to sorry, kombinace. Jako, ani prd. Kluci a dámo. Jinak teda, ale musím říct, že se mi to líbilo. Bylo to příjemný, dobře se to poslouchá, dobrá atmosféra s tím klipem jako super. Jo, Rome, nic jsme neřekli. Takže jestli jste chtěli udělat film, tak jako dobrý biják. Nevím, co na to... Tvůrci Interstellaru, ale asi nic. Já myslím si, že nic je to přiznaná inspirace a myslím si, že to jako nemá vůbec. Každopádně, tohle je prostě jedna z těch kapel, který si myslím, že vůbec jako nezajímá, co si myslím o zvuku. Oni to sem pošlou, většinou ty kapely tohle z toho ražení jako takový jedno z promo položek na svým seznamu. Jo. Protože to tady pár lidí vidí a pár lidí si to tady najde a třeba si to poslechne. To je jedna z takových věcí, který recky, to nám hodně píšou naši fanoušci, že vlastně oni ty recky používají, protože objevujou tu českou scénu, která někdy je trošičku jako opomíjená, sám si to říkal, že vlastně spousta lidí říká, já českou scénu neposlouchám, ale přitom je tam spousta skvělých věcí a tohle je jedna z nich a to je kapela, která nepotřebuje moc v ničem radit. Ne, ty to mají vymyšlený. No. Vidět, že vidějí, co dělají. A myslím si, že to ani moc nezajímá, že to sem prostě poslali pro to, aby to tady bylo, to aby to vidělo pár tisíc lidí. Tak jste to viděli. Můžeme dát palec nahoru. Můžeme, určitě. Tak jo. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak a je to za námi. Pět věcí jsme si poslechli, pět věcí jsme zkritizovali nebo potažmo pochválili. No, dvě na tři. Bylo to dneska zajímavý, teda hodně musím říct. Jak z tvý strany, tak ze strany toho, co nám přišlo do recek na hodnocení, že to dneska to bylo takový jako pestrý a vlastně tady bylo úplně všechno. Dneska jsme viděli úplně všechno. A to doslova do písmene. Co to dalo tobě? Tak zase jsem objevil dvě kapely, Balkón a Dying Passion. Dying Passion, Standu Jelínka. Asi nebudou příbuzný možná. tamto je prostě standardní produkce, který jsem se natočil taky dost, ne že ne. Takže to nepřekvapilo. Tohle poměrně mile překvapilo. Jo, mě taky. Jo, že jako jsou prostě, jednak že teda mladí hrajou líp, než jsme hráli my, ale to už jsem věděl. Jo, tak tady je několik mladých kapel, tam jsem koukal, že tam ještě ve frontě hodně dlouho čeká kapela Destroy, což je taková mladá metalová kapela. Oni jsou někde, tuším, tam z východních Čech, mám pocit. A Destroy. Ty hrajou taky hodně dobře. Netočili u mě. Já ti nevím, Destroy s vykřičníkem. No. Jo, vidíš to? Já to musím... něco takového u mě točilo, hočka. Ty brdě. Hele, můžem se... Nesu z Berouna. Hele, víš to, že možná jo, člověče? Jestli je to to, co myslím, tak jsem to točil já. Jmenuje se to Pomsta společnosti. Vidíš, to bylo zajímavý, tak to... To je o jak se jmenovala ta... Jak najela tím autem do těch lidí. No tak to je podle mě ono.
Hele, tak to teda se modli, aby to bylo dobrý, jako. Jo, to bude dobrý, hele, ale těbě bacha, těbě 13, jo. Počkej, já jsem to tady někde měl. Tady ještě Destroy. Já si myslím, že to je ono. Z Berouna, no, jasně. Pomsta, jistě, že, no jasně, Šimon Král, ježišmarja, tak s jeho tátou jsme zakládali Kaviár Kavalír. To bylo asi 13. No jo, píše pod dohledem Pavla Marcela. To je pod mým dohledem, ano. Tam se všechno vyléčilo. To je všechno vyléčený a co tam, co není vyléčený, to už prostě vyléčit nešlo. A ty hráli dobře, ne? Vyhráli dobře. No. Jako opravdu 13. To je prostě ještě pod 15. No. A jako na to, kolik jim je, jsou fakt ostrý. Tak to je super. To je něco jako ten balkon. Na to se těším. Já jsem je vlastně slyšel jenom, možná ten single, který mě poslali, tak jsem si jako pouštěl a viděl jsem nějaký snad živý videa. A docela mi to překvapilo, že vlastně na ten věk to je docela jako v klidu. No. To je jako ty normálně jezdili ještě do mé tátové, že jo, ale tátové, se kterými já jsem hrál, když jsme byli starší než oni. No jo, no tak to víš ty vole. No, tak no. Vidíš to, člověče, tak to tady... Takový kruh se uzavírá, pomsta společnosti. Jak se jmenovala ta bláznivá ženská? Olga Hepnarová. Olga Hepnarová. Hmm. No jo, no, tak každopádně dneska máme recky za sebou. Myslím si, že to bylo dneska hodně, hodně zajímavý i díky našemu skvělému hostovi, kterým byl Pavel Marcel. Ahoj. To je radost pracovat s takovýma lidma. To je radost. A samozřejmě teď jste na řadě vy, protože my tady dlouhodobě hlasujeme vždycky o toho nejlepšího v tom daném dílu a ten každý vítěz z toho daného dílu se dostane do toho velkého finále, z kterého budete hlasovat zase vy, no a ten vítěz pak bude mít šanci sem přijet k nám do The Barn, natočit něco zadarmo pod mým producentským vedení. Mimochodem v tuhletu chvíli tady dokončuju už vítěze prvního ročníku, což byly Succulent Sound, je to takový výborný ska R&B, docela netypická práce pro tady to studio, kde se věnujeme hlavně s těm tvrdším žánrům a dopadlo to opravdu hodně dobře. Takže brzo to bude venku, trošku to visí na mě, přiznám se, protože té práce je teďka jako hodně a přes tohle to je to takové ještě hraní a tak. Jasný. Takže hlasujte, protože budeme samozřejmě, už se blíží konec druhého ročníku vlastně, to bude někdy na konce září nebo do konce října, tak nějak. Tak jo, já ti moc děkuju, že jsi přišel, bylo to zábavný, bylo to skvělý, pobavili jsme se, já doufám, že vy taky. A že se pobavili i kapely, které jsme tady dneska trošku. Tak se nás moc nezlobte. Hmm. Hele, my to myslíme dobře. Abyste si o to řekli. Vidíte, tak. Že pochválit umíme. Přesně tak. Každopádně, pokud se vám líbí to, co tady dělám, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál. Tady někde pode mnou je tlačítko subscribe, odebírat. Samozřejmě nás najdete i na podcastových platformách. Jsme na Google Podcast, jsme na Spotify Podcast, Amazon Podcast a já nevím kde všude. Já to vždycky zapomenu říct, ale jsme tam, takže kdo máte radši třeba zvuk než obraz, nebo nechcete koukat na naše kyselý ksichty, tak si nás můžete pustit jenom audio, což můžete konec konců i na YouTube. Už teď? Už teď. Jenom to zminimalizovat a pustit si tam něco zajímavějšího. Tak jo, děkuju moc krát, samozřejmě všechny odkazy tady na mýho hosta i tady přímo pod videem a můžete se podívat, kde Pavel hraje a přijít na něj vrhnout, protože je to skvělý kytarista. Ahoj, děkuji. Tak ale jo, díky za pozvání. Ahoj. Čau. Čau.